A vy kamarádi, nepřeskakujte prosím, dejte mi 30 vteřin, abych vás pozval na další tip Ligu. ta bude na Elisi Winter 2024, budeme zase hrát o poháry, ikonky a oceny, které dostaneme od Riotu. Tak se mrkněte do popisku, tam je web, tip Liga běží na www.riftcheck.cz, stačí se zaregistrovat, je to zadarmo, hodně štěstí. Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte u dalšího dílu Rift Checku, druhý díl čtvrté série a konečně jdeme do těch reálných témat. Já jsem Davkouny, vedle mě je Fortanu a pod náma Morče a dneska se podíváme na LEC 2024 Winter Split, uděláme si tier list, dáme si predikce na týmy, pobavíme se o hráčích ke sledování, o různých zádrhelích pro různé týmy, o tom, co nás prostě čeká v Lecku, v nejvyšší evropské soutěži, v zimě, podíváme se i na nějaká momentální témata. Dneska tier list týdel nebude, možná nebude ani lol pokud to nestihneme, uvidíme, jak moc bude ten díl obsáhlej. Každopádně chci se ještě vrátit k minulému dílu. Jsme moc rádi, že vás baví i sledovat nějaké věci mimo Lolko s náma. To nás hodně pobavilo. My jsme ten, tu věc dali jenom jako takovou zábavu trošku pro nás. Dali jsme to schválně po těch esportových tématech, aby se si to když tak mohli vypnout. A bylo vidět i po těch odlasu, že vás to bavilo, takže za to moc krát děkujeme a jsme rádi, že jste s námi i v roce 2024. No a teď uh, úvodní otázka, už rovnou na kluky, jak vy se těšíte na start Lecka, jak vy se těšíte na to, že nám to konečně vypukává, protože byli jsme neskutečně, mně se zdá, že jako neskutečně dlouho bez toho kompetitivního lolka, já nevím, jestli jste to vnímali stejně, ale já mám pocit, že to trvalo jako netradičně dlouho, že to bylo fakt extrémní, to sucho. Jo, mm, mm, já souhlasím. Já souhlasím taky, už se na to těším a i přesto, že probíhaly turnaje, a i přesto, že jsem sledoval třeba Demacia Cup a docela jsem jako sledoval ty hry, série a to, co se tam dělo, tak uh, jsem to nebral úplně z toho kompetitivního pohledu tolik a právě o toho více těším na to, až to začne. Dal jsem si zkoušky co nejdřív, snad jsem jich většinu byl schopný splnit, aby jak začne lecko, jsem to mohl sledovat uh, zase naplno. Takže já se na to těším mega, myslím si, že to bude jako hodně zajímavý. Mm, jo, já jsem uh, taky natěšený pořádně, ať už hlediska to, že nová sezóna máme nějaký zase zajímavý pro v sestavách, prostě Jacky's, že jo, jako takhle naše velká hvězda do toho tam blítne v uh, Giants, takže jo, je to, je to, super. A to sucho bylo fakt dlouhý, co se týká nejenom LEC, že jo, ale už se těším, že se konečně něco bude dít. A zrovna to první, co se bude dít, je zrovna to LEC, takže to tomu taky dost přidává. My začneme rozhodně sestavama, stavama, začneme tolkem o tom, jak vidíme se stavěnotlivých týmů, dáme si to do kontextu, dáme si to do tier listu, podíváme se na nováčky v LEC, který tam samozřejmě máme i letos, na český hráče. A já to takhle celý odpálím s tím přechodem, teda na druhý screen, kde se na to právě všechno podíváme větou, ze kterou mám obrovský radost. LEC bude nejvíc české v historii. To je něco, co si tady musíme uvědomit na start a je to prostě bomba, si to takhle uvědomit, protože v LEC tak budeme mít tedy v té nejvyšší lize rovnou čtyři hráče, čtyři Čechy plus jednou trenéra. Jasně mohlo to být ještě lepší, mohli jsme třeba mít ještě, pokud by to dopadlo, tak Kamila mohli jsme mít, Neona, to bohužel neopadlo, uvidíme, jestli třeba po vintru se ty místa neukážou, ale prostě čtyři čeští hráči v LEC, tak za mě je to obrovská bomba, skrz tři týmy, takže já se hrozně moc těším. A jako ve skoro každém zápase budeme mít českého zástupce tentokrát. To je to fakt je to fakt bomba. Opravdu z toho mám obrovskou radost. Pojďme se tedy podívat na sestavy a rovnou si je asi zařazovat do listu a do kontextu. A pojďme začít rovnou týmem Fnatic. Fildo, co Fnatic? Fnatic ti přivedli jednoho nového hráče, tím je korejský support Jun, od kterého ty velké očekávání, takhle ze startu asi úplně nemáme, ale je to doplnění korejské botlinky. A já si myslím, že to může být pro Noaha, který zatím nebyl v tom 100% komfortu velmi zajímavé. Mm -hmm. Jo, je, je, je to určitě jeden z těch faktorů, který takhle máme, že když už proběhla ta změna v týmu Fnatic, tak proběhla uh, přizpůsobená právě Marksmanovi, na kterýho se určitě bude hodně spolíhat. Já jsem hrozně rád, že to Fnatic takhle zachovali tu sestavu. Včetně razorka, který byl kritizovaný v průběhu svých angažmá uh, Fnatic, včetně Oscarina, který do toho stoupil. Hodně pěkně ten minulý rok, a právě v tomhle se snaží Fnatic získat výhodu, v tom, že budou mít tu stejnou sestavu, že vlastně nezakladají nový projekt, naopak. Že bychom to říkali v, m, během Worlds, že tohle jako nemá být ten vrchol Fnatic, že Worlds pořád svým způsobem byla příprava na to, co přijde, a teprve tenhle rok bude ten uh, velký. Moment, kdy Fnatic ukážou, co v sobě stoprocentně mají. A na to já se těším. Myslím si, že Fnatic budou hodně silní, myslím si, že budou hodně zajímaví. Doufám, že to tam opravdu všechno vyperfektovali na maximum, ať to máme zajímavé a kompetitivní i na vrchu. A jako na Fnatic se těším takhle z těch českých týmů, co se týče toho potenciálního herního projevu a výkonnosti, asi úplně nejvíc. Mm -hmm, jo, taky v rámci toho, co přinesou uh, týme s našimi českými zástupci, tak si slibu nejvíc od Fnatic. A ono, ať už, že tam skončil Jun, kdyby tam zůstal Tremi, nebo by tam byl někdo jiný v rámci jakýhokoliv rozumného pick tak by to prostě byla slibná sestava, protože Fnatic se přeho minulý rok vyhrabali úplně z těch největších sraček a dokázali to dát dohromady i díky, nebo z velké části díky práci Nightshara. A s Dreamem to bude nějak dřelo, takže tohle by mělo uh, rovněž pomoct uh, v nějakých těch uh, týmových věcech v rámci té atmosféry. A teďka už prostě máš tu baseline, máš jako položený ty základní stavební kameny a myslím si, že když měníš takhle jenom support, a takže zapadne docela rychle, ta společná národnost, že máš dva Korejce, tak no a to se rychle, To by byla jenom taková jediná obava. Je otázka, co v rámci kolování, uh, že jo, protože víme, že určitě humanoidci umí dobře řídit hru, hlavně mid a late game, a určitě také vokální, trend by taky hodně samozřejmě mluvil v té hře, tak jestli je to něco, co třeba Fnatic bude chvilku chybět, než trochu pozmění tu týmovou dynamiku, ale vzhledem k tomu, že Razork a Humanoid dělají silný jádro, tak uh, nemám žádné obavy, a rozhodně je to tým, který. Já si myslím, že to dotáhne na The Worlds. A jako to player se osobně těším úplně nejvíc na Oscara. Protože Oscar byl minulý rok zase vozený do úplně nejvíce jako ty situace, do které mohl být vozený, mm -hmm. začal úplně jako hrozně, ne, ne jeho jako vinou, byl hodně nervózní a samozřejmě tým kolem něho se taky docela bortil. A pak se z toho vyhrabál. Začal hrát fantasticky a já věřím, že Oscar by mohl být naprosto fantastický tenhle rok a pozvednout to ještě, ještě víš, fakt se těším, co přenese stopu. Já ještě se trochu chci vrátit k tomu Junovi, protože je to hrozně zajímavý, že vlastně přichází support, od kterého my takhle jsme moc neviděli, že ho nemáme tak velký očekávání, ale v rámci toho, jak v že ho mají už korejského marksmana, tak nemáme úplně pochybnosti, že kdyby přišel Jun kamkoliv jinam, tak si budeme jako klás otázku, proč, co to je za hráče, jak si ho takhle vybrali, jaký to dává smysl ale v rámci toho, že tam je no a tak uh, ta představa je taková, že v Fnaticu věříme, že ví, co dělají bude tam ta synergie víc od začátku, samozřejmě bude to o tom, aby se sehráli znovu, ale že to prostě přijde, že to dává smysl v tomhle ohledu a když už chtěli takhle zavorou zdat po korejským supportovi, že byli schopni najít to, co potřebovali. Je docela zajímavý, že Fnatic je tedy po opět dlouhé době těch rotací, kdy jednou dobu už bylo standardem pro Fnatic, že mají dva korejské hráče, že můžeme si vzpomenout na ty nejúspěšnější, což bylo Huny a Rainover. Pak tam byly i méně úspěšné pokusy, ale je teď zajímavý, že Fnatic se k tomu tak trošku vrátil, že je to teda zpátky, což taky může být přezvěst něčeho nového, takhle toho návratu. Předtím to byla to tedy, teď bod. My jsme se už o tom tady bavili, Filda to vlastně říkal. Já si tím nejsem jistý, jestli je dobrý, když tedy korej korejská botlane na té lince tady spolu komunikuje korejsky a zbytek mapy tady komunikuje anglicky a pak se to nějak má míchat. Zase na druhou stranu smysl to dává, to určitě, a ty kom jsou potom asi čistější, že se to nemíchá do sebe. Ale nevím, jaké je to pak s tím přepnutím právě té korejštiny do angličtiny, pak v mid game a late game. Mm -hmm. To je taková moje jediná obava. Přesně, to no. dobře. Ale ono to není na té koryši, ono to právě na tom přechodu, kdy musíš komunikovat se zbytkem týmu a to už no a umí, to už si No a takhle vyzkoušel ten minulý rok. Takže tam otázka bude, co Jun, jak on se přizpůsobí, jaká bude jeho schopnost kolovat v té angličtině, ale ono by to nemělo být tolik složitý. Já si myslím, že ta synergie, kterou byš mít takhle na botu, která by neměla vadit zbytku mapy, tak že je hodně důležitá a myslím si, že, že, že ten potenciální problém vlastně ani tady není tak velký, že to prostě bude poměrně přirozený, že jenom se na to Jun musí zaměřit, musí se Takhle uh, na to trošku připravit, ale to, že má tu možnost být víc komfortní na tom botu, v té korejštině potenciálně, pokud to chtějí takhle se svým partiákem využít, tak si myslím, že je jenom výhodou. Mm, jo, a ještě k tomu bych k dodal, že velký důvod, proč Fnatic věřím, tak nejenom je koleta těch hráčů a to, co jsme viděli, teda od čtyřech z pěti, stále se stavě společně že s Ninchem a s tou uh, velice kvalitní uh, coaching step Fnatic tak ten důvod, proč tak Fnatic věřím, je, že za prvý mají tyto hráče, ale u téhle sestavy asi jenom společně s G2 se sadím na to, že tady se to prostě interně jako nějak neposede. Tam prostě nebudou žádný jako velký konflikty, že by se to tam jako nějak rozhádalo a nějaký hráč by byl problémový. A to často dokáže ty týmy úplně rozložit, že jo? když se podíváme, já nevím, na takový Vitality, že jo, kde to třeba může být jako divočejší, nebo na kde jsou třeba jako zase velký uh, uh, jména, jak se to tam všechno bude mít dlouho mrady, že jo, s Bohem, tak tady mám prostě takový klid na duši, že vím, že jo, tihle borci budou mít dobrou atmosféru a budou prostě, budou mít tu přátelskou, přátelský vibe a budou prostě společně hrát dobrý rolku. Uh, to věřím taky, navíc uh, já takhle věřím prostě v sílu Toma Nightshare kněžníka, já uh, věřím právě v ty jeho people skills. A v to, že to je ta síla, ta hlavní síla fenetik uh, v tomhle ohledu. Uh, tom tam navíc bude mít velmi schopný i analytiky, i trenéry, se kterými bude dál spolupracovat, takže v tomhle vidím obrovskou sílu fenetik. Týmy si do toho tealistu budeme zařazovat potom postupně nebo ne, jinak, na konci takhle. Nejdříve si k tomu dáme hmm. ten kontext a pak se na to podíváme. Čítují e spor. Otázka jestli tady máme co říct, protože za mě to bude velmi stručný, velmi jednoduchý. Nejsnější evropský tým, který by Evropě měl opět dominovat. Uh, ostatní týmy se budou snažit jim to narušit. Já věřím Fenetiku, že to může zvládnout. A pak věřím třeba týmu Heretic, že teoreticky by mohli znát ty slabiny, jak je napadnout, především díky té známosti, ale tomu se ještě dostaneme, to je jenom takovej mu jako long stretch. Ale G2 zůstali. Je za mě skvělý, že zůstali. Uh, protože v Evropě, podle mě, máme ten nešvar, že u těch fakt dobrých týmů ty týmy se pak právě nějak rozhádají, nějak rozpadnou, nezůstanou spolu. To, že G2 eSports po tom minulém roce spolu zůstali všichni, je skvělý, je to správně. Já jsem nikdy nefandil G2, nikdy jsem tu organizaci neměl rád. Tenhle tým, ale tuhle pětici hráčů mám strašně moc rád. Je mi hrozně sympatická, líbí se mi. Mimo Rift, na Riftu, přeju jim ten mezinárodní úspěch. Strašně moc a to rozhodnutí zůstat kvituju. Takže. Nemám k tomu co dodat, je to tým to watch, tým to beat, je to ten tým k poražení v rámci celého roku LEC a uvidíme, jak se tady dokážou v tom novém LOLku zlepšit a jestli to nové LOLko jim třeba nedá šanci i na mezinárodní stage. Já bych si to přál. Mm -hmm. Já souhlasím s tím, že tady budeme struční, protože G2 prostě pojedou po všech trofejích a myslím si, že to budou mít ostatní týmy zatracení těžký. Ve vintru tam obzvláště, protože G2 Stejně jako Fnatic mají náskok a ještě větší ten náskok je vzhledem k tomu, že neměnili vůbec nikoho. Takže G2 za mě je jasný favoriti na Winter, nejlepší tým, co tady takhle máme. Je to tým, který plánuje vyhrát všechny splity, plánuje na Worlds a ukázat se na světovým šampionátu i na MSI. A hlavně úplně nevidím, jak by se jim to mohlo rozpadnout. Takže za mě G2 absolutně fantastická sestava, to stejně co minulý rok, bude to dobrý a jenom je otázkou, jestli tady vyroste nějaký ten vyzývatel. Jestli to budou Fnatic, nebo jestli to bude někdo z těch týmů, o kterých ještě teďka nemáme tak velký představy, ale myslím si, že G2 dva ze tří splitů vyhrajou. <laughs> mm -hmm. Jo, jo, to si myslím, že Minimálně. jsou takový, to je bezpe bezpečný take, velice, uh, mm -hmm. velice jako férovej. Já jsem s váma v tom. U G2 jako jediný, věřím, že jo, nějaký ty, samozřejmě, problémy, na které narazí na té mezinárodní stage, tak zase G2 je tým, který umí zase se z toho poučit úplně nejvíc a oni prostě mají ten tréninkový proces kvalitní. A když jim nedopadl ten rok, tak já taky mám velkou radost, že zůstali spolu. Uh, jsem v tom zavku, že to moje nejnovější sestava. G2, já jsem nebyl úplně takový milovník, když jsme tam měli Perxe a tak, tak tam jsme mě úplně nechytli, ale tahle se mě fakt bere. A jediný, co G2 si musí ulídat, je, potenciálně možná nějaký burnout, aby do toho roku šli zase s Vervou, aby jim to jako nesplývalo, že pořád stejná sestava a protože oni dávají jako do toho fakt obrovské množství práce, ať už hráči tak coaching staff, tak jenom pohlídat si, aby ti to prostě nesemlelo, aby ti to nepřirozlo přes hlavu, ale pokud si zvládneš udržet jako čistou hlavu, motivaci a nepřijde tam nějaký burnout, tak uh, rovněž je to prostě je to ta evropská jednička, no, kterou známe z minulého roku. A mm, uh podle mě GT už moc ani nehrají o tu Evropu, no, budou zase podle mě hrát hlavně o ten svět, hlavně o ten úspěch tam, protože tahle sestava už to má vyhraný, ty věci, které potřebovala. Maximálně můžou vygnorovat jaro a pak léto, ne, zimu a léto, protože nevyhrali spring minule, tak si můžou dát jako spring, mají to komplet a je hotovo. Giant X, tedy spojení týmu XL a Giants, a tedy tým se dvěma českými zástupci. Je to po třetí v historii, co se něco takového děje, pokud teda počítáme, nebo jsme počítali i slovenského zástupce, to bylo s Neonem a Misfits, ten pak třetí, Neon a Denik, ale samozřejmě pokud bychom počítali, jo ne, omlouvám se, je to po třetí, protože to byl vlastně Denik a Patrik, ale Denik tehdy byl na lavičce. Takže je to po třetí, máme tedy Jackise a Patrika v jednom týmu. K tomu Odoamne, Peach a Ignar. Takže za mě ponechání té top side, Peach ten se velmi dobře prezentoval za mě jako nováček v LEC. Odoamne ten rozhodně nebyl problém v XL, naopak jednu dobu to by vypadalo jako prosím zachraňte Odoamneho, který se fakt snaží. K tomu doplnění našima českýma klukama a jako k tomu asi bude mít pevnější názor Filda, ale za mě Ignar brutální posun dopředu a je to fakt posila pro XL. A mně se v tomhle týmu teda upřímně dost líbí, ale proč je tady koloutu, tak je to hlavně Amerika, je působení tam, ale mně se Ignar do tohle líbí, zapadá mi do toho, je to druhý tým a druhý je vlastně jediný tým, který má dva korejce v týmu. Jsou to tedy Giants. Jo, jako za mě ty největší otazníky, co máme v Giant X, jsou jako čeští zástupci, zcela upřímně, protože teda Uh, Jackysto to je obrovský ruky a obrovská sázka na nejistotu u Giant X a najednou nic proti českým midlanerům, proti midlanerům Hitpoint Masters, ale tohle bude trošku jiný level hrát proti Game room, jako je Caps, jako je Humanoid, jako je Perks. Bude to hrozně složitý a ten v playstyle na jednu stranu byl chytrý, na druhou stranu Jackis ukazoval, že zná ty hranice, zná ty limity, uvědomuje si, že je mnohem lepší než jeho soupeři a to teďka asi nebude úplně pravda, takže Jackis bude muset hodně vyrůst jako hráč. Takže to je ten jeden z otazníků a ten druhý otazník, který tak trošku mám, je Patrik, protože Patrik úplně mu to nefungovalo, mně přišlo tu minulou sezon, byl jsem trošku zklamený z té botlinky, kterou Giant X měli, teda Giant ve své době měli a Patrick se musí zlepšit, musí mu to líp přednout s Ignarem. Ignar za mě fantastická posila, tenhle hráč si prošel hodně velkou renesancí v NRG, pozdvihl FBI a zaslouženě byl považován za jedno z nejlepších supportů, co teďka v Americe byl. A myslím si, že to je velká posila. Myslím si, kdybych si měl typnout, že jim to s Patrikem bude fungovat. Takže tam tolik ten strach nemám. Pořád říkám, že to zlepšení od Patrika musí přejít, ale věřím, že to přijde a věřím, že tahle botlinka bude zatraceně kompetitivní. I přesto, že těch silných botlinek budeme mít letos opravdu hodně. Tak téhle botlince věřím. Odvám je fantastický to takže tady Giant X. Mají na čem stavět. Ale to, jestli tenhle tým bude dobrý nebo jestli bude mít, tak opravdu celý závisí jenom na Jackie'sovi, protože mm. bez Midu prostě hrát uh, úplně nejde. A ne, že by byl Jackis a AFK nebo že by byl špatný, to si nemyslím. Myslím si, že určitě eventuálně se ukáže v té plné síle otázka, jestli to bude ze začátku, jestli to bude fungovat a hlavně, jak bude vypadat v porovnání s těmi ostatními midlinery. Tam si to jako vůbec nedokážu představit. Mm. Rozměr se na to těším, je to ten největší otazník, co mám. A který se budu snažit nějak jako a sám sobě zodpovědět, doufám, že Jacky znám ho zodpoví, ale netroufnu si říct ani, že Jacky z ne ale ani to, že by Jacky do toho nastoupil jako vlak a všechny přijel. Mm -hmm. Jo, jo cítím, cítím, to hodně podobně, že právě Giants ten střed od toho vrcholu je, dělí, jak se bude dařit Jackisovi, já si myslím, že hodně lidí, že třeba my jsme se tam vlastně tady krátce bavili, třeba měl obavy, jestli to pro Jiky se nebude příliš velký skok. Já si myslím, že ne. Aspoň z toho mála, jak Jiky se znám nebo jak se prezentuje, tak je prostě dravej hráč. Je to hráč, který mě v nějakých ohledech klidně může zdálně připomínat humanoida, protože on zvládá jak ten control mage playstyle, zároveň zvládá hrát i ty agresivnější piky a je takhle docela jako všestranej. Ale samozřejmě soupeři to je úplně jiná, myslím si, že ale Jackis nebude mít nějaký problémy s nervám nebo tak, že prostě do toho půjde a bude to hrát podle sebe, bude hrát svou hru, ale samozřejmě ta cesta, aby kontestil hráče jako jsou Manoid a Caps hlavně, tak ta bude ještě dlouhá, samozřejmě i proti těm dalším midlanerům se bude zatraceně dost, potit a hlavně je pro Giants, aby se jim to nějak nezborčilo ze startu, což si myslím, že by měl pohlídat zbytek té sestavy, kde Peach se neskutečně zlepšil za celý ten rok, asi jeden z nejších růstů takhle u hráče, co jsme měli minulý rok v Lecku o ta jistotka a Patrik bude mít po boku skvělého supporta, myslím si, že rovněž je do nakaz je zase koleční, koleční, coaching staff, která tu práci prostě odvádí a že Giants budou potřebovat trochu čas, než právě Jackie třeba naplní ten potenciál, což by třeba mohlo být do toho jara, do toho léta, nebo klidně i ten další rok. Ale očekám, že Jekys prostě nebude zastíněný, že prostě se bude držet to svoje a tu loď bude muset trochu víc podržet uh, ta zkušenější sestava, ale čím víc se budou sehrávat, čím více se Jikis bude dostávat do toho tempa, tak i pak on může začít zářit a pokud ten rok bude dobrý, tak si umím představit, že v létě nebo ke konci prostě tohle roku v Evropě, tak Jackies bude patřit jako k těm, k těm, jako k té vyšší, ne úplně na té, nebude na té špičce, ale bude třeba pod těma nejlepšíma medlinerama, jako je Humanoid Caps. Já se k tomuhle přidám a budu věřit, že Jackies tak opravdu na tom bude skvěle a že neflopne. Je to ale samozřejmě s Fildou, tady 100% souhlasím, je to velký otazník. Pro mě to až takový emotivní, já, já mám strach. Já, já, mám, já, mám, hmm. já, já, já to Jackisovi hrozně přeju a chtěl bych, aby byl aby byl top, aby byl prostě od začátku vnímán jako fakt velká naděje Evropy, jako hmm. budoucnost. Ale je to těžký. Hrozně moc midlanerům se to nepovedlo, nebo obecně hrozně moc hráčům se to nepovedlo. A nemám tu jistotu, abych jako, hrozně rád řekl, že věřím, že Jackis bude top 3 nebo že bude jeden z těch nejlepších midlanerů, ale mám fakt hrozný strach. Protože fakt netuším, jak v tom porovnání bude vypadat. Jo, pro mě je to uh, extrémně emotivní v tom, že... Uh, já jsem měl vlastně můj jako vůbec neoblíbenější hráč v uh, League of Legends, Bjergsen, tak... Uh, Měl, já jsem, já jsem tady sledoval, že jo, a prostě oni, že ho, hráli bez něj, jasně Bergsonovi tedy bylo mnohem méně než Jackysovi, 21, což je důvod, proč si myslím, že by to měli i ustát, Bergsonovi tehdy bylo 17, ale já jsem sledoval právě tu první hru Bergsena za Syndru, kdy on si dal, že jo, Pentakill hnedka a hnedka mm -hmm, Kopernikus vyhráli a pak před třema rokama, tak už dokonce skoro čtyř, no to je jedno, tak, tak jsem dostal příležitost, že ho komentovat na hit pointu. A je to jedna z mých úplně prvních her, co jsem dokumentoval a byl tam jakýsi kluk v Eklot Akademce Jackie Sek, který si se syndrou dal pentu a mně se to jako úplně celý jako připomnělo, celý mi to tak rotovalo v hlavě a to byla první penta, co jsem jako takhle kompetitivně v nějakým větším, jasně tak byla to druhá liga, ale pro mě, že ho tehdy v nějakým větším měřítku komentoval a úplně jsem to viděl před očima. Od té doby já jsem jako obrovský Jackie fanoušek a Třeba ten celý minulý rok mi přišel až nereálný Z jeho pohledu, jak moc je dobré, jak moc převyšuje všechny tady u nás, ale je právě se dá si uvědomit, že. Ti poslední tři midlaneři, proti kterým hrál, že jo, tak byly Prity, HoHo, FrostSize ještě na vintru. Teď ti další tři midlaneři, proti kterým bude hrát, tak bude Vito, bude to Nuke a bude to Perks. Takže je to opravdu ta velká změna, opravdu obrovský skok. Ale Jacky se pruhnul na ledru, kdy dosažených 1500 LP prostě není náhoda. Jacky se pruhnul především ve Skrimech, kdy celou dobu kolem Entropiku šla Evropou ta magická Aura toho, že nikdo nepochopil, že Entropik vypadl v těch předkolech, protože podle scrimu vypadali jako čtvrtý nejlepší tým v Evropě, nebo tým prostě v top 40 v MMA Masters. Yes. Takže celé, celou dobu ten tým provázal takhle aura. Já si myslím, že Jackie se připravený a že hráč, který takhle moc předčil všechny, kdy jsme jako takhle to mohli vidět, tak ho mohli vidět dominovat, až jako v exibičním stavu, že jo, přehrával své oponenty, takže by to měl zvládnout. Jsem rád, že tam bude mít Patrika jakožto Čecha pro aklimatizaci, taky za mě důležitý. Hidona, který aspoň trošku zná ty české podmínky, který to měl aspoň trošku nakoukaný, jasně není to mnoho, ale zná. A Káze, který vlastně zná práci s českými hráči, aspoň takhle jako v nějakém ohledu. Plus. Kluci v Berlíně spolu dohromady tráví hodně času, co tak mám informace obecně, třeba právě Tomáš Mára a Matyáš. Patrik tak ten měl Gaming House úplně na druhé straně města, tak doufejme, že Giants to, tím, že jsou daleko, tak teda to nebude znamenat, že spolu nebudou trávit čas, ale věřím, že jo, že tam takhle bude mít i kamarády, kteří mu v tom pomůžou a herně mu prostě věřím. Ale to je to jenom vnitřní pocit, uvidíme, že jo, nemáme k tomu žádný pevný data na ověření. A to, že Filda tady vlastně vyvstává nebo dává ty otazníčky, tak je zcela správně. A forma Patrika je klíčová pro celý tým, protože na Paťovi ten tým dlouho stál a je pravda, že v těch posledních dobách už to neměl tak lehký. A hlavně i podle třeba MNS Manifesta jdou zprávy o tom, že Paťa není úplně šťastný v té organizaci. Že, jako, že tam jako, že tam že se nějak drží, snaží se hrát co nejlíp, ale že není úplně happy, no. Ale otázka je, jak moc se tomu nedá věřit, no. Ale já bych jako... Já bych takhle tomu spíš věřil. Já si myslím, že Patě už je na tom jednom místě hodně dlouho že to člověka může začít čtvát, no. Tak doufejme, že třeba Jackie mu třeba dodá novou krev do žil, no. <laughs> Víc už tomu nemám. Jestli vy nemáte, tak se klidně pojďme přesunout na další tým. Jinak budeme moc rádi, když nám dáte vaše názory do komentářů, jako vždycky, na to se hrozně moc těšíme. A taky připomínám typovačku na rifček.cz úplně na začátku dílu. Já tam pak Uf, vložil jsem tam reklamu. Tam reklama. To challenge. Je to, nezapomenout. Typo. Jo, Filda, já, mu to budu já, pod, já, já jdu pro titul, já potřebuju <laughs> vyhrát titul. Já to budu pingovat. World se zvrtli. Jo, no já, budu, já vás budu všechny pingovat, já založím nějaký e, e mailový notifikace všem registrovaným, aby <laughs> prostě jste typovali, a to by vás pak otravovalo. Karmín Korp. Kabošárt, Bo, Seiken, Upset, Targama. Trénuje to Yamato Kanon. Můj prv, moje první reakce na tuhle sestavu byla, co to sakra je za kombinaci. Jak se tady tahle kombinace dala dohromady? Jak to, že v jednom týmu je Bo, Upset, Targama a Yamato. Jako to, že tam zůstal Kabošart a Seiken je super, ale všichni ti čtyři další, to je teda obrovský úlet. Za mě to je prostě výbušný granát. Tam se něco posere, ten tým jenom imploduje. Já, já doufám, že to Yamato dokáže udržet a pod Yamatem jako explodovali už týmy v minulosti mimochodem mentálně. Vy třeba Fnatic, takže já doufám, že to dokáže udržet, protože tohle je za mě jako pořádně napěchovaný dynamit. Mně se to ale jako nelíbí i bez dynamitu. Já, já to nechápu. Já tu sestavu takhle úplně nevidím, že by byla nějak jedno, jednostrana, nebo že by byla nějak kohezní a jsem z toho jako v hodně velkých rozpacích a nelíbí se mně a když si rozeberu. Když půjdu po jednotlivých hráčích, tak vzhledem k tomu, jaký byl měl zatím představení, jak Upset vypadal minulý rok ve Vitality, kdy samozřejmě dalo by se argumentovat, že to v, v rámci uh, toho, jak vypadaly Vitality obecně, tak nebyla Upsetová chyba, Upset sám nevypadal špatně, ale mám z toho takový divný pocit, zvlášť když jde ta kombinace bo Upset společně do toho dalšího roku a obřímně máme i pochybnosti o francouzských zástupcích, protože teda Seiken už nám hrál lecko jednou. A je to jeden z nejhorších midlanerů v historii Lecka, který odehrál nějaký delší čas. Takže jeho návrat, i přestože vypadal hodně dobře na té EU Masters úrovni, to si jako nemusíme úplně zase klamat, tak se obávám, že ten návrat bude hodně tvrdý náraz do reality a že Seiken nebude top midlaner a myslím si, že midlane bude zatraceně, zatraceně důležitá a že tenhle test Seiken neustojí. A u Kabošarda, ne, že bych měl úplně pochyby, ale Nemyslím si, že bude nějak jako turbo silný. nemyslím si, že jeho playstyle úplně bude fitovat správně lecko. Vůbec netuším, jak jako může dvojce francouzských solo lanerů fungovat uh, s čínským junglerem, to jako mám teda velký otazníky. Ale obecně ta jako síla topside mě nepřijde tak, tak jako velkolepá u Carminicor. Mm -hmm. A celkově můj pocit z je, že, že, nejsou tak silný tým. Mm -hmm. Jo, já jsem uh, Seikna i dá jsem brát, uh, že znovu takhle dostávají tu šance. Samozřejmě Kabošárd má tu historii uh, trochu delší, co týká nejvyššího evropského jako League of Legends na rozdíl od Seikna, ale určitě od nich neočekávám žádné divy. Myslím si, uh, když, nebo když bych si představil, že nějaký bude nějaký tým s Kabošádem a Seiknem, tak uh, bych čekal, že právě ten zbytek týmu bude schopný to jako víc udržet a že tam bude o co se ho přijít, což ale bohužel u téhle sestavy úplně nenacházím, že hodně to půjde právě k Yamatovi, který mu, já osobně mám hodně rád, takhle jako člověka, jako osobnost a jsem zvědavý, jak se teda popere s takovouhle výzvou, jak to zmákne, protože to bude hodně drsný, víme, jak často, když, že jo, upset prostě ten, často v těch jeho týmech, ať už může být jeho zaviněním, že jo, tím, jak je spouráč, nebo nějakým jiným prostě ty jeho týmy většinou nějak neklapnou. Do toho víra v Boa, to bylo pro mě takhle to největší překvapení, když jsem viděl odhalení toho rostru, yes. že tam skončil uh, právě Bo. Takže očividně pořád Yamato a coaching staff uh, prostě v něho věří, že Vitality prostě coaching staff stála za ovno, což jako nejspíš jo, tam víme, že to jako byl docela dumpster fire a že nedokázali jako z Boa vytáhnout to, čím měl být, ani jako zdaleka, ale pořád si myslím, že jako to bude hrozně obtížný takhle rychle to rozjet, že jo? ten uh, vlak uh, a že bo pořád potřebuje nějaký čas, ale to jako, jestli jako máš čas tady v takovéhle sestavě, takže těch obav mám opravdu hodně, pokud to nějak jako magicky klikne, tak uh, si právě myslím, že i kdyby to bylo fungovalo, i kdyby Upset a uh, hráli dobře dohromady tak se obávám, že právě ty soulinky linky prostě nebudou úplně dostačující, že Když se podívám na další toplaner a mid laner v LEC, tak to jsou role, které jsou dost stacked a je to zvláštní, no. Velice zvláštně poskládaná sestava. Uh, těším se, jak se to teda celý vyvrbí, že jo? Ale moje očekávání teda moc, moc vysoký nejsou a právě, když se představím, že by to zafungovalo, tak vlastně to nevypadá ani, ani, ani jako nějak zářně. Ne, Abych, já moc, uh, promiň Fildor, uh, já ti k tomu dodám, že, uh, že tady, já právě, jako já vidím prostě explozivitu, vidím talentovaný hráče, vidím hráče, co jsem viděl zářit, ale právě viděl jsem i na propadnout za prvé, ale jinak bo a pse Targama, prostě všechno hráči, co mají ten ceiling brutálně vysoko. Ale já tam nevidím chemii, nevidím tam jakoukoliv souru, nevidím tam, jaký, jakou tu, jaký ten tým bude mít typologii, kdo bude tím lídrem, kdo, kdo se tady obětuje, kdo nechá tu week side, kdo bude prostě hrát jak a komunikační problémy, prostě absolutní maglajs, uh, Bo, který vypadal, že hrozně chce domů minule, že chce strašně hmm. vysvobodit a. Jak je Vždy tohle jiný? To měl vést Yamato, já prostě jsem zmatený. Nevím, jak to vede Yamato, ale jako, jaká, jaká je myšlenka, jako, jak je tenhle tým jiný, než byly Vitality minulý rok, jak tam Bo bude zapadat. Na mě to zase, kromě toho, že to je Maglice, tak nechápu tu myšlenku. Nechápu, proč je tady Bo. Myslel jsem si, že pokud zůstane v Evropě, tak to bude tým, který se pokusí začít s tou myšlenkou, že mají Boa jak postavit roster, aby Bob mohl fungovat a aby předvedl ten svůj potenciál. To není případ tohohle rostru, kdy se filovali Jungle a Marksman spot, že jo? Mm -hmm. Takže Carmine Corp, takhle za mě hodně překvapivý tahy. Jsem zvědav, jak to bude vypadat, ale očekávání mám, mám malý. A to jeden z mála těch týmů, kde jako se to úplně nebojím říct a fakt si to myslím. Mm -hmm. Jo, taky si myslím, že um, to prostě Jedna z věcí, na kterou se taky dost těším, a to je trochu škodolibý, tak jestli nám to bude nějak expodovat méně nebo víc, to už je jedno. Tak co ti fanoušci Casey, no, že? Teďka už bylo takový malý dramíčko na Twitteru, co měli fanoušci Casey, tam spomovali po ten uh, LC Twitter post, že, uh, že si nezaslouží LC kvůli těm lístkům s tou jeho fanouškovskou... Já to tady nechci jako rozebírat, pak se k tomu třeba dostanem. A prostě fanoušci Casey... KC... To je docela jo? Věc. jo to klič. No fanoušci no, KC, vlastně vím, že uh, ta jako, že na, na, že na Twitteru je prostě ten KC account těch fanoušků, Fnatic mají neoficiální Júbo. account a G2, že jo? A Fnatic a G2 tagovali LC, myslím prostě někoho z toho jestli jako jim zařídí nějaký lístky, protože jsou prostě fanbase. A on jim nějak rychle odpověděl, ale nakonec žádný lístky nedostali, myslím si, že tak to bylo, nepamatuji, nebo jako nestoval jsem to úplně do hloubky, ale nikdo tam zhrnoval. No a KC také označovali toho týpka, ale ten se jim prej nevozval. A všichni jako fanoušci KC se najednou jako hrozně urazili a i když asi jako nějaká ta frustrace by byla na místě, že ti jako třeba nějaký ten týpek neodpověděl, jestli to měla být jeho práce, tak si to pak začali vybíjet, že jo, pod prostě LEC postama jenom tam spamovalo jako LEC se nás nezaslouží, LEC je prostě fraud, jo, a tak. Takže to bylo ostrý. No a tady v tomhle kontextu právě jako škodolibě jsem zvědavý na to, co tam jako ti fanoušci dostočí, protože upřímně jako nezávidím třeba takovým bohovi, pokud se mu nebude dařit, tak jako Přeji mu všechno nejlepší, ale kámo, nechoď na sociální sítě, jako nedělej to, protože jako to bude nelítostný, co tam jako rozjedat a blue wall, ale to bude jako brutál, protože jestli kvůli takovéhle blbině, kvůli tomu, že prostě nějaký týpek prostě neviděl zrovna tweet a nestihl na ně odpovědět a fanoušci Casey si to vzali nějak osobně z nějaký důvodu, přitom týpkovi je prostě mohl jenom ulítnout tweet, to se jako může stát, že jo, pokud to není třeba nějaký ani oficiální způsob, jak řešíš tady ty lístky, nevím, jak se to mělo správně řešit, a když tohle je jako tak nakrkne, tak jak to bude vypadat, když prostě bo třeba to bude běhat a bude vypadat úplně hrozně, nebo když tam začnou být jako nějaký problém, když, když si budou vypadat otřesně, tak ti fanoušci teda sežerou a to bude, to bude šílený tlak. Ale a, říkám, mm. bude to jako entertaining to sledovat, ale hrozně moc. Takže jsem na to zvědavý, jako hrozně moc, fakt jo. Abych, Já, bych něco řekl a na druhou stranu z bezpečnostních důvodů <laughs> možná raději ne ať se žerou, žerou jenom má fanoušci <laughs> já jako já, ne, já jako souhlasím s, s Tomem a já jsem rád, že prostě máme že dostaneme hloupou fanouškovskou základnu do, do LEC do LOLka protože jako jo, G2, Fnatic měli poměrně velký fanouškovský základny ale nebylo to nic s tím uh, jaký fanouškovský základny jsou jako ve fotbale třeba mm -hmm. a tam čist jako ve fotbale u že jo, když se hrál ty zápasy, ty, ty sračky, co píšou, ti fanoušci. Vypadá to, že prostě životě neviděli fotbal s tím, co si dokážou jako takhle říct a ty deziluze. Tak na to já se těším. A jako jsem rád, že se to dostane takhle do mainstreamu toho lolka a že to tady bude. Protože teda mm -hmm. z toho, co jsem viděl, u vystupování fanoušků Karmín Korp. A samozřejmě nejsou to, nejsou to všichni, ale jde to vidět. No to jde to Ultras, vidět. No, to ta Blue Wall, vidět. Jsou to Blue Wall, jsou to Ultras, možná ne úplně všichni, a prostě tolik random, špatných, nesympatických věcí, co už ukázali, a to ještě neudehráli LEC ani jeden zápas. Je absolutně fascinující, takže hmm. tohle si myslím, že, že, je fan, že, že, je dobře, že to takhle bude mít ten evropský ekosystém lolka. Já taky, jo, já jsem to vyrostl sri. hlavně, jako, já, já, prostě jsem od jak živa fotbalový fanoušek, mě, já už jsem proti tomu úplně otupělej a říkal jsem si, kde to teda přijde. Teďka samozřejmě na diskuzi, co si můžeme dát potom klidně s váma, vy nám tomu něco přispějte. Jestli je to správně, jestli to tomu sportu pomůže, uškodí, jak to bude, to ale je já říkám, to pojďme se na to podívat, pojďme to, zkusit je to zábavný. Právě a pojďme to zjistit prostě, uh, jo přichází nám, ne tam, ve, tam bude velká tlupa debilů mezi něma, protože jako je, je jedno jakýmu týmu fandíte, jak, ho, jak moc ho milujete, já jsem fakt velký Spartian, já ten klub zbožňu, sleduju všechno, jezdím na zápasy, ale pak jsou ještě další lidi, to ještě posunu na tu další úroveň, to jsou Ultras, a mezi Ultras je vždycky obrovský procento úplných idiotů, kteří jsou ochotní zajít za jakoukoliv hranu slušného chování, fyzického násilí, lidské důstojnosti a dalších věcí. Teď mě zajímá, jak to bude vypadat přenesený na e-sport. A já, já, já to se vlastně těš... z Brazílie. V Brazílii se fluše na hráče a dělají se tyhle hrozné věci v CS, že jo. Tak hmm. uvidíme, Stalo jak, se to bude to. Vypadat, jak to bude Stalo vypadat. Stalo se to. Já, já, já se těším, až prostě budeme číst ty důvody. Proč Karmín Korb prohráli? Jak to prostě bude meta, jak to budou prostě šikmý monitory, špatný židle a malá arena a všechny tyhle věci, jak za to budou moc, to bude krásný. Doufám, mm -hmm. doufám že bude nějaký jako pořádný anglický na to profil, ať se to dá někde číst. Yes, taky. Uh, no, tak jdeme na další tým. Tím jsou Mad Lions, ti taky mají spoustu fanoušků, vlastně španělští fanoušci tak uh, už několikrát ukázali, že jsou hodně pešenet, ale to spíš na sítích, ne úplně v té realitě, uvidíme co v realitě. A teď mají španělskou reprezentaci v LEC, protože povýšil celý tým Star Riders plus Elioja. A já tady taky budu trošku stručnější, já jsem sledoval MMA Masters hodně z pozice diváka letos, ale hele, myslím si, že tohle je jako nejslabší tým v Lize. Uh, myslím uh. si, že... Já si myslím, že, říkám, říkám to tady celá otevřeně a věřím v to, myslím si, že jako dát čtyři nováčky do LEC na jednou a k ním zrovna Elioju, který podle mě tiltne z toho, že ti kluci budou rozklepaní a že to začátku nebude úplně dobrý a nebudou to tolik umět, je teda dobrá volovina. A myslím si, že jako Mad Lions budou vypadat zle minimálně první týdny a že budou potřebovat dlouho progres, Protože já, já prostě nevěřím v to, že můžeš promoutnout tým z Emma Masters, aby byl kdykoliv dobrý v LEC. Myslím, si, že ale, bude hořet. Ale ale jsou to tři hráči, ne? Jsou to čtyři. Není Mervin od někud jinak? Ne, Mervin taky ne. Je z, je z Movistaru, ne? Není Mervin. Ne, Mervin byl z Bizonu, ne? No, ne, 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 ne no, no, Promiň, omlouvám se, z Bizonu. Ale stejný případ. A, možná, a, v, a vlastně ne. v uvozovkách ještě horší, protože ten s nima nehrál v Movistaru. Jo, jo. Takže, takže vlastně, jo, máš pravdu, co jsem, to je spoluhráč randoma, Marvin, ale uh, je to prostě špatný a myslím si, že, že Freskovi bude hořet, Botlinka bude to mít těžký. I když jsou Pálavaro, těm možná docela věřím, ale jsou Lainzi, to budou mít prostě těžký. A myslím, že Elio, já. tak, jak bude muset teď tahat a to, že mu moc nechutnalo i potom v těch horších dobách Mad Lions tahat je a nebyl z toho často úplně šťastný, tak to pro ně bude ještě horší. A tady vidím druhou implozi. Dost possible. Tomíku. Jo, jsem na tom podobně, jako já Mad Lions mám jako, já nevím, už v hlavě jako v d v pup -tíru. Nevím to a... moc nadějně, jako Super Alvaro byli super v MMA Masters, ale ten krok je právě veliký. Pro, že jsou tam změny v coaching staff, uh, taky se obávám v rámci toho, že Elioja to bude chtít jako, jako sam, samozřejmě jako silný jako, vůdce kapitán toho týmu, ale že se tam jako bude bortit uh, moc věcí a že mu to spadne hrozně na hlavu, že by to mohlo dopadnout pro mě třeba jako Razork v jednu chvíli ve Fnatic a pak na to bude Elioja uh, trpět. Takže uh, nevidím to, jako nevidím to moc, uh, moc dobře. I kdyby to nějakým jako zázrakem klaplo, tak uh, jako tam třeba jako je to sestava, která podle mě nějakou jako tu výhru najde, ale taky ten strop uh, tam jako úplně, úplně, není. A jo, myslím si, že to bude jeden z těch týmů, který bude vypadávat uh, po té první B1 fáze. Pokiaľte na hovno, jako my jsme v půlce a zatím se shodneme, jako to jsem čekal, to jsem čekal, že budou větší rozepře. Tak já nevím... crazy, potom ten angle u Heretics a uvidíme. Heretics vyhrají aspoň jeden split. <laughs> Super tým. Vitality vyhrají aspoň <laughs> jeden split. <laughs> Vitality vyhrají dva splity tentokrát, to je, moje okay. můj angle, co tam najdu. Tam se dostaneme ještě. Tam se dostaneme. A tam se dostaneme. Já nevím, jestli jako takhle drsně to filuju jako vy ale, ale souhlasím, že ten roster přijdeš přijde špatný a slabý a jako věřím tomu, že věřím tomu, že to není pevný názor, to, co říkám, protože jsem neviděl zase tolik zápasů od většiny zástupců Mad Lions, jako od zástupců ostatních týmů, u kterých třeba si tolik nejsem jistý tím, jak můžou vypadat dobře, ale i, i přesto, že dostáváme víceméně jednolitej národnostně tým, tak to není něco, co by se na tohle úroveň dostalo samo od sebe, mi přijde, že ano, samozřejmě jako ve Španělsku to byli to hráči, ale tohle je trošku jiná úroveň a souhlasím s tím, že za mě je to jasná druhá půlka. Nejsem si jistý, kde přesně to bude. Vidím, vidím tam aspoň sílu toho, že to může být jako soudržný díky tomu, že se kluci znají, že spolu hráli a že ostatní aspoň s Mervinem Lojou mají takhle tu, tu národnost a budou si takhle víc rozumět, takže možná tohle je posuné aspoň nad některé týmy, ale jinak jsem s váma víceméně ve všech bodech myslím si, že individuálně to nebude dostatečný a že Mad Lions jako na jednu stranu chápu, proč šli tímhle, tímhle tohle cestou nebo tímhle krokem získají si teďka svoje fanoušky ze Španělska ještě víc a bude to takový španělský národní tým v Lecku, ale nemyslím si, že budou hrát o vrchní příčky. Hmm, jo, je to extrémně zajímavé i v té diskuzi, kterou jsme taky jednou měli, jak jsme se bavili o tom uh, u nějakých přestupů myslem, jak důležité uh, důležitý je třeba ten faktor, že azijský týmy mají prostě ty hráče že jo, ze stejný, stejný země, zatímco Evropy to máme namíchaný. Tak tohle je jeden z nejvíc takhle jako jednolitých, jedna z nejvíce jednolitých sestav, co jsme tady kdy měli. Nevím, jestli jsme měli nebo kolikrát jako čtyři hráče ze stejné země v jednom bylo, týmu. V no vle, Lecku. To bylo něco dánského, si myslím. Já, to zkusím najít. Ale, ale, to, ale chci k tomu říct, že Freskovi umí španělsky, by the way. Jenom, jenom, vám chci ještě. Okay. Naučil se. Tak jako, to jako, je, je dobrý. Na... Zalecka to snad nebylo, ne? Pořádně. Já, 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 se, já se domrknout. Protože, protože, dřív to bylo běžný, že jo? Měli jsme jo, Gambit, stopilo, tam měli jsme Měli jsme Rokety, měli jsme dánský týmy, že jo, Copenhagen Wolves byl z velké části v jednu chvíli a přemýšlím, kdo dál, ale určitě to bylo mnohem častější. Ale mě tam potom vystává ta otázka, jestli jako Mad Lions uh, mají aspoň tu špičku španělská kolik z těchto hráčů, kdyby se hrála olympiáda nebo světový šampionát uh, národností, by hrálo v tom Ačku a jaká je ta jejich kvalita a někteří z nich by v Ačku nehráli, takže a to je právě ono, na co takhle narážím nemyslím si, mm, že to mm. bude moc, moc dobrý a, a ani se vlastně jako netěším na ten potenciální pád jako u Karmin Korb, jako Tomáš, mm. protože je, je to sestava, která mě osobně takhle nic neříká, vím, že samozřejmě to asi budeme mít takhle podobně spousta z nás, budeme to brát jako tu španělskou sestavu, španělé budou jásat, budou tomu fandit, je super, že to takhle mají, ale myslím si, že to nevzniklo naturálně, myslím si, že to z tohohle důvodu nebude úplně, úplně zajímavý pro Lecko, jako pro ligu, co se týče té kompetitivnosti. Hmm, jo, a si pamatuju, že bývalí hráči Medlands v rámci těch te španělské sestavy trochu do toho jako dlobali na Twitteru a dělali se z toho jako trochu srandu, že prostě nejsou španělští, tak mě jako tak jsem tady nemohl v té sestavě zůstat. Takže to je, to je, takhle funny. A celkově taková, když se na to tak koukám a přemýšlím, tak taková jako teorie, co bych tady nadhodil, že vlastně, že když Koi prostě už se teďka spojili s Mid Lions, mají teda takhle blbý jméno, protože jsem četl, že ho ještě nemůžu oficiálně změnit v LEC, že až příští rok, můžou jako dát nějaký víc kompletní rebrand, ale vzhledem k tomu, že Medlands prostě nedisponují úplně velkým budgetem, tak KOI aspoň je takhle do toho nějakým způsobem přispěli, ale nemusí oni úplně jako sami financovat ten slot, že je to pro ně je trochu jako lehčí na ty hmm. finance, než to bylo, když měli samostatné místo. A že většina těch peněz prostě šla na to, aby se sudřeli protože u musel být určitě obrovský zájem. Ano a pak se to jako filmul, tak, jak to bylo, jak to sedlo a zrovna jako tam byli jako šikovní hráči z Movistar, kteří nebyli moc drahí a takhle se to dal dohromady, což zase jako v rámci tohohle docela dává smysl, ale zase je tam ten velký rozdíl, že opravdu Elioja je prostě míle daleko a je prostě fakt vysoko, co se týká, jako když se podíváme na tu jeho roli, zatímco u těch ostatních hráčů tam prostě nevíš. A jako můžeš mít skvělého junglera, ale když zbytek toho týmu je o tak, je tak nedo, bude dost možná jako nedostačující oproti zbytku té ligy, tak on Elio to prostě nevykouzí, když za něho ty velký prachy prostě vysolil. Jo, jo, je to tak, manažersky také. Já jsem ještě dělal ten výzkum za dob LEC, tak už takovýhle týmy nebyly, maximálně tří národnostní. Docela zajímavý je tým Astralis roku 2021 Summer, kdy tam byl Finn White Knight, Rus Zanzara a potom tři Švédi, Magic Felix, Jeskla a Promiscu. Tak to je ještě takovej v uvozovkách, ale ono švédština a finština není ani trošku podobná. Meatball s Takže jenom, jenom taková jako zajímavost. Pew, PewDiePie Sports. A taky si pamatujeme, tohle je ten legendární tým, asi si všichni pamatujeme, jak to vypadalo, že jo, z Astralis v té době. Nebo není to ještě ten úplně nejhorší tým, ale v té době to taky bylo blbý. Takže taky tam bylo. Jeden z nich. Jeden z mnoha. mnoha. A je, týdě... je to jo, Astralis tým. A já, se, ale já, já to ještě upravím, tady to bylo 7-11. To, to je dobrý. Katastrofa. To je ještě na Astralis hodně dobrý, si myslím. To, až potom 22... to je třeba nejlepší výsledek Astralis. <laughs> Hele, 2022, 3-15, se podívat na složení hráčů ve springu. To je, to je teda ta 3.15 a tam Astralis nastoupili, e, jo, tam už to bylo promíchaný, tam to byl, tam to je, bylo jo. úplně komplet promíchaný už. Kuchu, Takže... Astralis ani, ani, nejsou v lecku a dostávají bídu. No, ale to jsme si nemohli vynechat, ne? Dů, důkaz toho, že ty do, národnosti spolu fungují lépe. Astralis to dokázali. Tři Švédi, 7-11. Pět různých národností, 3-15. Takže je to dokázaný. Empiricky prokázáno. Jdeme na Rogue. Shigenda, Markun, Larsen, Komp a Zulis. Nováček Zulis je tedy v LEC, francouzský support, jinak starý, dobří, známý, Shigenda, Larsen a Komp. A Markun k ním do týmu Rogue, který tam teda takhle připadne, zapadne. Tým Rogue tak měl hodně těžký minulý rok. Tam to byl velký pád na zem, byly tam nějaký finanční problémy, už to nejsou KOI, protože KOI právě teď jsou jsme Lions, ale Infinite Reality, tedy vlastník toho spotu a toho týmu, tak se přejmenovala zpátky tedy na Rogue Brand. Dál to trénuje Freddy a Enrated, tady koučové tedy zůstali, dál si postavili tým. A je to tým, který já nemám moc důvod prostě věřit v nějaký větší zlepšení, že jo? Protože ta kostra, která nebyla úplně dobrá, tak zůstala. Komp tak byl hráčem s nejvyšším poklesem formy v rámci roku, co si tak pamatuju. Jako to mm. byla teda mm. brutální zda dolů. A Larsen taky. Nechápu, že tam zůstal v tom týmu. Já jsem doufal, že někde ukáže ještě svůj potenciál, ale Larsen se tam taky nechá trošku zadrbat. A jako jestli to spasí Markun, za mě Rogue budou takové jako hodně mild tým někde uprostřed. Jo. Protože moc nevím, jako nemyslím si, že budou katastrofální, na druhou stranu nemám moc důvod věřit, že se to zlepší. Ho hodně vlažný názor na tenhle tým, no, On je vlažný ale... No tým totiž takový celkově, jako co tě má k tomuhle týmu nadchnout, nebo co máš věřit, tohle je strašně vanila tým. Larsen to potáhá jedna V9. Doufám, já mám, já mám rád, Larsen. Jako jak, jak je to fajn, Larsen, tam je Markun, jsem rád, že dostává další šanci, Komp i přes ten Sešu, tak tu výši, kterou ukázal, hlavně, že v summeru, tu, ne minulou, ale před minulou sezonu, to bylo hodně dobrý od něj, takže jsem rád, že dostává další šance, ale jako bohužel souhlasím, no. Myslím si, že to bude jeden z těch týmů, který bude schopný získávat ty výhry, který bude v pohodě Podívá se klidně do top 6, ale nemyslím si, že to je tým, který bude ohrožovat ty vrchní příčky. Mm, mm, jo, jako já nemám, nemám moc důvodu jako jít nějak proti vám, sdílím, sdílím ty podobné pocity, protože tady samozřejmě máme tam hráče, kteří uh, dosáhli jednu dobu jako toho vrcholu u nás, ale od té doby taky byla nějaká doba. Larsen neměl jako tak špatný teďka období a hrál pořád jako, patřil prostě k těm dobrým room kompovi, tam to jako lítalo na botlane, tam to bylo jako hrozně divoký a to je prostě sázka na to, jestli jako komp takhle s novým supportem, ještě s nováčkem, co stupuje do a dokáže předvádět to, co třeba kdy se strembem, ale to je takhle jako jenom jako takový snový příběh, který bych tady musel jako někde vytáhnout z čistého vzduchu. Žingedna měl naopak skvělý rok a i když ten tým kolem něho dost kolísal, tak Žigenda byl překvapivě takovou tou jako poslední naději a hráčem, který za mě zména, od kterého se toho moc neočekávalo ani nebylo jako jistý, jistý jak to vlastně Žigendovi půjde v tom lecku, tak za mě Žigenda se jako průvnu ve velkým a takhle se na Žigendu těším. Markun, jo, zase solidní jungler, ale právě, pokud na komp uh, nenajdou svou top formu z dřívějška a pokud to kompové se z OLSem nebude fakt jako dobře klapat na botline, tak je to opravdu tým, který se uh, který... Porazí nějaký jako ty takový, co se tam, jak to říct, uh, no ty nejvíc, ty týmy, co vybouchnou úplně nejvíc, že jo. Prostě tam klepnou nějaký Mad Lions, tam nějakou b proti KC, až to ztratí. Ale navíc uh, taky asi bych to neviděl, že dosáhnou. Hmm. Já tady nedokážu moc najít prostě ten pro argument. Je, je, je to prostě vlažný jenom. Jo. Je to mild, je to vanilková zmrzka. Uvidíme, jak to prostě dopadne disclaimer, abych teda nikoho nenaštval. Já mám moc rád vanilkovou zmrzlinu. Nic není špatný. Jak moc? No, ne, počkej, je to zařadit do tier listu. Dá se to jíst, je sladká Estyr. 10 z 10, jasný. z příštím díle. SK Gaming, Irrelevant, Isma Nisky, Exakick, DOS taky, to zůstává hodně ve stejným, Irrelevant, Exakick a DOS, ale je to teda doplněno nováčkem Ismou a Niskym, který teda přestupuje do SK Gaming. A holy moly, můžu úplně ve stejným zopakovat to, co jsem řekl o Rouk, protože zase prostě je tam stejný základ. Ty hráči, kteří přichází, tak za mě nejsou nějaký extra zázraci, kteří by to měli celý zechránit. Dnesky zase mu má zajímavou historii, to jo, ale Medlines vypadal často jako nejslabší článek. A to ještě dnesky ho mám docela rád jako člověka, aby to neznělo, že jsem proti němu předpojatý, ale herně tak ho teda nemusím. A Isma, tak zase je to prostě jungler, který nemá moc zkušeností, bude takhle vrhnutý, může tomu dát nový impuls, to jo, ale. Nebo ten nový impuls SK mi potřebuje, ale bude to dost. Za mě zase, prostě tým kolem 7. 8. když dobrý 6. místa, který taky porazí ty, co implodují, ale sám to na zázrak prostě nevidím. Tak to se aspoň neschodneme trošku. Já to fíluju hůř než ty. Já to fíluju na takový pěkný 9. 10 když bude dobře osmý. Pro ten tým mě fakt nepřijde dobrý. Těším se na nice Ismu. těším se, co nám předvede, myslím si, že to může být zajímavý hráč a doufám, že vyrostl osobnostně, měl tam problémy, ale jinak teda s týmu mě jako moc nezajímá nikdo. Se obávám. Mm -hmm. Hlavně je hezký, že nechali ten core, kdy exaky DOS jako fajn, ale měli jeden dobrý split a potom vypadali podprůměrně Relevant taky si myslím, že nenaplnil svůj potenciál. Nisky, jestli gra Gragas nebyl v metě, je to prostě velký problém pro SK a Isma to sám nepotáhá, takže i kdyby, i kdyby naplnil sám ty svoje očekávání, jakož to nováček v lecku, tak si myslím, že SK Gaming nemají moc naděje na vysoké umístění. Mm -hmm. Jo, já jsem víc s Fieldou. já hlavně ten rozdíl, proč uh, mě SK zatímco rok byly mild, tak hezky jsou pro mě takový voničem a fakt nudní, je, že tam jako není hráč, pro kterého já se vyloženě jako můžu natchnout. Jo? Je tam, tam Nesky, který jako mě dlouhodobě prostě úplně nepřesvědčuje a teď bude mít dost odlišnou roli, že jo, protože na sestavě, která vlastně nebude tak vysoko, co se týká těch power rankingů a vlastně toho jejich power levelu, takže třeba tady v tomhle mu to se není nějak jinak, ale kdo bude jako tím hlavním carryčkem, kdo by jako v téhle sestavě měl nějak zářit a vokovo by se měl SK popírat, takhle když se koukám na ty hráče, tak jako největší jako herně mě vždycky se mě nejvíc jako líbí, asi irrelevant, ale to není jako něco, na čem zase můžeš poskládat uh, celý ten tým. Budou se muset sehrávat a ani u těch hráčů nevidím jako nějaký brutální potenciály, co by tam byly. Myslím si, že uh, pořád jako kvalitu tam jako vidím větší než třeba u Mad Lions, ale teda od Rogue si myslím, že je to jako teda pořád míle daleko upřímně. V rouk jako věřím, že něco uhrajou u SK, tam je to, je to o ničem prostě. Mm -hmm. Jo, hele, prodali jste mi to, já jsem byl hrozně mild u toho hodnocení, jsem byl hrozně hodnej na ně. Uh, je ale... pravda, že když se podívám na ostatní týmy, tak jo, to, to místo mezi posledníma tam prostě sedí uh, s Mad Lions, určitě, uh, souhlasím s váma a je to, je to za mě slabota. Uvidíme, jestli to podaří vytáhnout nebo ne, jestli Nisky třeba chytí druhý dek, jestli Isma, tak bude tím zázrakem. No. Je tam francouzský hovořící mid jungle, tak třeba se to podaří. Tym uh, Team BDS, tak zůstává tedy taky hodně podobný, ale není tam teda Hráč, o kterým jsme si hodně dlouho mysleli, že právě BDS tahá, který byl jedním z těch důvodů, že se BDS takhle dařilo, což je kraunní velké překvapení pro hodně lidí. Místo ní přichází marksman Ice, jakož to mm -hmm. další korejský marksman do nejvyšší evropské soutěže. No a ta, já prostě nevím, jako BDS se mi hodnotí asi ze všech týmů, protože jako tady to fakt záleží na tom, jestli prostě Ice bude dobrý nebo ne. BDS tak mm -hmm. prošli fakt velkým v zlepšením a dám tak pořád bude ten explozivní top laner, který dokáže tu hru potáhat je na V9 a nebo ji dokáže solo prohrát. Nuke tak za mě hodně vyrostl, já jsem dřív byl v ve jeho velký kritik, ale měl hry, kdyby bylo pro výborně. Shio je za mě výborný, Shio ve mě opravdu hodně vzbuzuje důvěru a je to za mě jungler, který ten tým dost pozvedl. Labrov taky vyrostl, ale prostě bez Crownyho já ten tým jako by, bych vůbec nepoznával. Hlavně mně se zdálo, že Crowny byl vždycky ten, na který se v těch těžkých hrách mohl, sou, mohl soustředit, mohl prostě spolehnout, on to když tak nějak zvládne. Teď je to jenom otázka na Ice. A pro mě taková nepochopitelná změna. Takový reining příběh v LEC pro mě. Brut <laughs> mm -hmm. a BDS paralela. Je to horší. Je to, je, je, to, je to horší v některých případech, když se podíváš na tu pomalou hru dostaneme se do late gameu, potáhá nás Crowny, ze kterou BDS skoro vyhráli jeden split, jako to si musíme připomenout, tak to je prostě pryč, nemáš Crowny, budeš to muset předělávat a tohle je právě ten přídavek korejského hráče, který mě zbuzuje otazník a kterýmu prostě nerozumím a nechápu ho, protože a příchod jiného Marksmana bych čekal, kdybys prostě sehnal nějakou bombu, kdybys to fíloval, že to potřebuješ obměnit, protože za mě BDS, čeho dosáhli ten minulý rok s tou sestavou, kterou měli, tak bylo absolutně fantastický a famózní, zahrát si světový šampionát, skončit druzí, tak za mě bylo super a nemyslím si, že toho letos dosáhnu. Nemyslím si, že tahle sestava na tom bude tak dobře, co se týče průměrných výkonů, ale ani co se týče toho píku, který by mohli potenciálně najít v jednom z těch splitů, takže za mě, za mě to podprůměr takový slabší tým budu, nebo slabší, teď si nejsem úplně jistý, jak to bude vycházet s těma ostatníma, ale nemyslím si, že BDS budou nějak extra zajímavý a myslím si, že se vrátí k těm slabším výkonům. Je to je to hrozně těžký říct, když ten tým má čtyři stejný hráče. Hmm. Hmm. Ale zároveň ten zásah, který BDS udělal, mě přijde jako klíčovej a jako obrovský do toho fungování týmu. Hmm. Právě. Já, já to hlavně vnímám tak, že ten tým vlastně BDS, jak se nám prezentoval celý rok, tak byl docela neforemní a drželi se té své strategie. A vzhledem k tomu, že Crowny často byl tím hráčem, kolem kterého se točila ta hra, tak tam měníš toho hráče, že jo. A najednou... Pokud Ice prostě nebude skvělý marksman, zase proti jako několika silným Marksem oponentům a pokud mu to prostě vlastně nebude klikat, tak co teďka, že jo, jako začneš hrát kolem topu, jako kolem toho Adamového specifického půlu, uh, najdeš tam nějaký angle, aby třeba Adam dál jako vyrostl, co se týká toho půlu a byl třeba jako víc flexibilnější, nebo se to budeš snažit jako na sílu uh, spát skrz tu botline, když to ale nepůjde, tam jako můžeš narazit na dost problémů uh, velice rychle, a jak, mi se zmiňovali, až prostě není import, ze kterého my prostě tady budeme jako úplně vytržení a budeme jako hyped, ale spíš tam máme uh, ty otazníky a celkově se obávám, že BDS už se trochu vytratí to kouzlo, mm. že po téhle jediné změně a i po tom roku, který chvílema jako byl fakt skvělej, chvilka mala BDS zase hodně strádali, tak uh, bude pro ně docela těžký se navigovat tady tohle etapou. A tady tohle jako novou sestavu s teda jako s jedním odlišným hráčem, ale pořád si myslím, že BDS před sebou mají jako dost těžký úkoly. A i když věřím, že zase zvládnou jako hrát solidně, protože pořád jako ten základ toho týmu tam je, tak na ty víc nabušené sestavy, na ty na ty prostě mít nebudou a že ta nefermnost, kterou BDS měl je celý ten rok, taky něco, co je dost, dost bude stát a bude to hodně o step-upu, bude to hodně o step-upu Newka, bude to hodně o step-upu který měl se své silnější chvilky slabší, bude to hodně o tom, Zamě, že Adam musí trochu taky dospět a být trochu flexibilnější, co se týká to plane, to by tomu týmu mohlo dost pomoct, ale to je hodně kdyby, který podle mě splněný nebudou. To se ani nestane, a myslím si, že Adam jako dospěl a že to víc bylo o tom, se s ním naučit pracovat, než se ho snažit uh, mm -hmm, okay. tvořit do něčeho, co to není. Fair. A myslím si, že právě silný stránky tohoto přístupu se ukázal ten minulý rok a opravdu bych chtěl ještě jednou upozornit na to, jakým jako způsobem BDS improve mm -hmm. z toho předminulího na ten minulý rok. Jaký obrovský úspěchy získali na to, jak ta organizace vypadala doteď. A právě k tomu já se ubírám a nemyslím si, že to je replikovatelný takhle z tohle sestavu. I kdyby ta sestava zůstala stejná, tak za spousty okolností bych si myslel, že znovu neuhraje to, co uhráli. Pořád si myslím, že to bylo trošku ze štěstím, s tím dobrým píkem do té top dvojky a že to opravdu byla ta táhle jedna brilantní situace, kterou nalezli, které se dokážali držet, že skoro vyhráli split a díky tomu postoupili na Worlds. Obecně si myslím, ale že by to replikovali ani s tou minulou sestavou, že by nebyli top 4. A myslím si, že tato sestava na to nebude mít už vůbec. Mm -hmm. Souhlasím, taky souhlasím. A uvidíme tady, jestli naopak v tom najdou nějaký korejský diamant, nebo jestli skutečně tohle bude ta ztráta té identity, jak jsme se o tom tady bavili. Teď moje dva oblíbený týmy, nakonec. Já doufám, že jste vydrželi až ty nakonec, nebo nevím, jestli jste to nějak překlikali, ale. Team Heretics, neboli G2 Esports 2. Neskutečně fascinující tým, protože je tedy z hráčů, kteří odešli z G2 Esports v těch posledních letech, z velkých legend G2 Esports, Wunder, Janko, Perks jsou ti hráči, kteří byli, kteří se stali tedy vítězi MSI. To jako je důležitý tady říct. A pak Flaket Kaiser, Flaket tak... Ten teda odnesl to působení v G2 eSports byl vyměněn za mě ne úplně jako stoprocentně právě. Myslím si, že Flaket tak je enormně kvalitní. Za mě jo. Prosím, jo. za tebe jo, ale ok, tak uh, za mě ne a myslím si, že v Heretics i prokázal, že je pořád velmi dobrý. A Kaiser, který tedy za sebou měl velmi slušný, výborný výsledky v Mad Lions, ale pak taky odnášel minulý rok trošku tu mizéri týmu Vitality. Heretics vypadají skvěle. A já mám taky tušení, že nám předvedou něco velkého. Já si myslím, že Heretics jeden z těch splitů prostě dingnou a bude z to minimálně finále a jo, že to je. bude skvělý příběh. Já to tak, u... Davko, nedrž uvěřím. se. Ne, nedrž se. Finále jenom, jenom. Jenom finále. Jenom finále, protože tituly se rozdělí Vitality a G2 eSports k tomu za chvíli. Oh, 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 ok. jenom okay. <laughs> okay. rychle k Flakedovi, jako za mě nahradil velmi dobrýho hráče za lepšího hráče a v tomhle ohledu mě to prostě dává smysl, ale souhlasím v tom, že plaket vypadal, potom návratu do Lecka hodně dobře a myslím si, že bude hodně strong a s Kaiserem by měli být hodně solidní. Jankos byl fantastický. Jako na to, jakou měl sestavu, to, co předváděl insane. ve svém věku po takové době, tak je insane, jak říkáš, Tome. U Wondra a Perks tam jsou větší otazníky. Rozhodně to nejsou ty hvězdy, které zářily jasně v minulosti. Určitě už ta jejich síla je o něco slabší, ale myslím si, a to je pro mě klíčový, že ten návrat do téhle trojice, do těch starých dobrých časů je pomůže trošku namotivovat a že to v tomhle ohledu bude dobrý a možná to nebudou ti hráči, kteří to byli kdysi, ale dohromady ten tým bude hodně solidní. Hodně solidní. Prostor hmm. na to dvojku tam za mě je poměrně malý, ale je, ale je. Jsi Takže... hrozně hodnej dneska. Já nevím, čím to je, jestli to je tím, že dneska natáčíme v večerních hodinách, ale jsi nějaký hodnej, ty jsi ráno prostě jenom nasraný, ne? Já jsem vyloženě. Já jsem, byloženě... Já jsem uměrně ráno, protože jo. se vzbudím jak absolutní zombie. Takže naopak dneska večer. Proto jsem to navrhl, že to chci dneska večer. Jo. Ne zítra ráno tenhle díl natáčet, ab abych ne, měl to. energii na nějaký přemýšlení a. Já nevím, já jsem, víš co, jenom prostě našel svoji pozitivní vlnu asi. Je to je, skvě... já si to dneska hrozně užívám. Je to hrozný jako prostě! Mně to chybí, kde je zlej policajt, musíš někoho je, bácnout ještě konečně. Šanci, ještě u Vitality bude mít šanci. To je pravda, tam se neschodne. Jo, ale já, mě hlavně těší, že Heretics po tom, co, jo, vstoupili do Lecka a měli hodně tvrdej uh, start, šlo tam vidět jako jasně underperformující hráče, Nějak to polepšili, že jo, a v tom uh, závěru nám jako ještě aspoň uh, se vlastně probavili do těch playoffs, že jo, v tom summeru, takže organizace se prostě se nezalekla, nešla na brzdu a řekla, ok, necháme Jankose, je to go, to je prostě náš hráč, Heretex dělají superový content, takže, že jo, tam prostě chceš mít Jankose tady v tomhle, to je jako full package, jako, jako. jako není víc full package momentálně se týká evropských hráčů, takže Heretex si Janko Jankose a šlápli do toho naplno, že jo. Nabrali velký jména, postavili G2 E2, a to mě hrozně baví. A líbí se mě, že Heretics takhle jasně dávají návěl, že le, my chceme být velcí hráči. Tady v LEC my se s tím prostě nebudeme jako nějak mazat, my bereme ty velký jména takže to mě hodně baví. A když jo, Wunder a Perks, že jo, Perks v rámci těch jeho výkonů mě úplně nesedl, ale pořád samozřejmě to není nějaký midliner, který by se jako brutálně zaostával a věřím, že právě to spojení s těma obývalýma spoluhráči motivuje a naladí na to, aby našel to svoje. Tak Wunder, který teďka, že jo, nebyl úplně aktivní, že jo, zaskočil si nebo hrál chvilku FNATIC, že jo, na Winter a pak tam chvilku zaskakoval, za Oscara, tak rozhodně Wonder taky není jako žádný ořezávatko, co se týká to plane. A je to sestava, která, jo, jako, kdyby se tam našel nějaký crazy peak, tak uh, mohla by se třeba prodat do té top dvojky, ale tohle je za mě prostě pěkná, jako ta sestava, kterou já dávám do té top čtyřky, a která, jako pokud Perks a Wunder to dobře najdou, a Janko hlavně bude mít trochu jako víc klid na duše, protože Jo, Evy, Ruby, jako Jankos měl těžký rok za sebou, ale teďka už Janko se čekají jenom lepší časy a nebo myslím horší. si, že to přinese ovoce. Ne, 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 lepší, určitě lepší. Hele, bude to dobrý, ten tým bude dobrý. Ten tým je hrozně fán. Je to připomíná, jak prostě, já, já vím, že to je taková hrozně jako srandovní hloupá paralela, ale jednu dobu, tak v Formuli 1 dominoval Mercedes, a pak přišel tým Racing Point, což je tým, který tehdy vlastnili Indové a jeden extrémně bohatý Kanaďan a prostě to auto totálně okopírovali a postavili to samý z použitých dílů toho auta a vyhráli pár závodů s tím. Jasně, nebyli nejlepší, Mercedes vyhrál šampionát, ale oni s, tím, s touhle kopí prostě vyhráli pár závodů a ne, nebo myslím, že nevyhráli, ale byli, jo, vyhráli, jeden vyhráli a byli hodně nastupních vítězů a mi to prostě přijde hrozně, jaký rostomilý, hrozně fán tohle udělat v lolku, postavit takhle ten tým, jako tu kopii, tu starší, je to, to, sranda, takže já se na to prostě těším a myslím si, že to fungovat bude. Jako hlavně jako záleží na podmínkách, jaký chlapci dostali, jak to, že Heretics tahali finančně, jak to vypadalo v tomhle ohledu, ale mě to dává smysl, ta sestava hlavně. To si myslím, že je důležité, mm. že tohle může být ten poslední, uh, ještě takhle závod, ta poslední jízda, kterou si Perks a Wunder potenciálně i uží, A jestli to má, prostě ví, tak s těma lidma, ze kterými jim to už vyšlo. Takže to se mě hodně líbí. Yes, právě. Je to už to, už to jednou ověřený recept. Aspoň. Když už nic. Tak uvidíme, jestli bude fungovat i v novém LOLku. Protože všichni tyhle dinosauři se budou muset taky přizpůsobit na úplně novou mapu, že jo? Což je další ještě faktor, který je v tomhle zajímavý. Mm, mm. Uh, já mám hypotézu, ještě než se přesuneme k týmu Vitality, že příštím roce tak je to, je to hypotéza, která vyvrací hodně věcí, co jsem říkal, jo? protože to já jako absolutně nevím. Ale je to. já, si, já si myslím, že příští rok může těm nováčkům právě hodně vyhovovat a těm mladým hráčům. Protože si myslím, že to lolko bude úplně nový a bude to hlavně o tom, že ještě budeš mladý, budeš mít ten zápal, budeš si to chtít učit, budeš jít být průrazný zkoušet nové věci, ale to uvidíme. Je to taky lehký to říct. Zase na druhou stranu můžeš udělat argument, že to bude s pro ty zkušený hráče, kteří se umí přizpůsobovat, že jo, různým lolkům přes ty roky, peč na peč, ale. Jsou to dva různý přístupy. Já jsem spíš pro ty nováčky. No. Hoši, hoši já tu záchod rychle. Tak jo, Fildo, běž si, oskočit. oskočit, točíme už samozřejmě delší dobu, my jsme předtím ještě kecali. Tak za, zatím tome, než půjdeme teda na tým Vitality, tak můžeš aspoň říct, jakýho ty seš názoru na tady tu hypotézu, co jsem poskládal. Uh, teď ty jako další rok, a my jako tenhle rok, ne? Jakože nová sezóna. No, jako nebo... jo, tak další rok, jako prostě Další jo. Prostě já, co to, co nás, nás teďka se, čeká. Jo. Jo. jo, já si myslím, že tohle jsou jako... Právě já bych jako v pohodě se postavil za to, že když jako tíhle hráči si odehráli už toho holka tolik, takže to nezaskočí, že to rychle vlítnou. A i jako pod Peter Danem, za mě jako taky jeden jako, z těch velice schopných koučů, co v Evropě máme. A v bylo, byl hodně sympatický, že poprvé, že ten stup do G2 ten byl pro něho těžší a i když uh, tam jako straglil, ale teď se mohl takhle znovu jako skalibrovat v uh, MMA Masters a bude to dobrý. A ten take, uh, jo, jako já nevím, já si myslím, že jakože jak to sedne to nový lolko, jestli víc těm mladším nebo těm starším. Já si myslím, že to je individuální, že já si nehledě na to, jestli seš jako, pokud jsi třeba nováček felící, tak samozřejmě jako asi jako řešíš o dost další věci, ale Jinak je to hodně jako hráč od hráče, podle mě, jak ti sedne jako taková změna změna mapy, změna změna hry. Kademy, tak to byla jenom příšerná odpověď. Prostě Co bylo no, To jsme se vůbec nedozvěděli nic. Fildo, tak řekni, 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 řekni prostě, ne, neříkej ani větu, ří, mladší nebo starší hráči. Out of, out of context. <laughs> starší. Dobře. Dinosauři, gang. Team Vitality. A já to tady poseru všem a řeknu, že tým Vitality vypadá úplně hrozně. Nevím. Já... Hej, ale jdi do... Já vím, pro mě. Jak, jak, moc můžu být prostý? Ne, pro mě, mě to mrzí. Já jsem chtěl držet trošku to napětí, ale tým Vitality vypadá příšerně. Ne, to na koko, to já to prostě nechápu. Tý, tým vitality tý, vitality doplňuje za mě papírově takhle ze startu tu potom trojku. Já jsem, pro, já prostě hrozně doufám, že to Maty nějak vytáhne, ale myslím si, že Maty tak Šel za dobrou nabídkou, to je úplně v pořádku. Prostě hráči mají krátkou kariéru, tu, na tu nabídku musí myslet úplně v pohodě, ale bojím se, bojím, že tohle bude další nic moc rok pro, zase ve Vitality pro Karziho a Douglas. A nevím, víte jo. Mm, mm, a my jsme, my jsme Douglase. My jsme se, viděli, bude to trvat. Potom potom ztratil formu a vypadal špatně. Mm. Vityovi nevěřím. Helisang jako jo, pořád má ty dobrý momenty, který ale potom jako přelušují ty špatný, kterých měl taky v průběhu dost. Je, je to jedna z těch mála pozitivních věcí, co tady vidím u Vitality, je ta Karzy-Helisang kombinace, která už spolu prostě hrála a aspoň jsou na sebe zvyklí a očividně jsou spolu spokojní, takže jsou spolu ochotní znovu hrát, což mně přijde fajn, ale se zbytkem mapy to prostě nefiluju a souhlasím s tebou. No, doufal jsem, že řekneš, že to bude dobrý a já řeknu, že to bude špatný a ty řekneš, co ti myslí, že tam karzi. Já řeknu, no tak jo, ale jsou tam ostatní a tak se trošku pohádáme, ale teda, bohužel, no, bohužel, dneska se shodneme na všech týmech. Nebudeme se asi hádat ani u to nebo já se o něco pokusím, o nějaký brikolé, ale. Team Vitality za mě je spodní půlka. Hmm. Po, podle mě clean, no. Jo, je to, jako, já si myslím, že KC a Vitality si v tom jako, stavení týmu můžou podat ruce, protože je to zase takový maglajs, když na to podíváš a říkáš si, jako, jak jsi tohle dal dohromady, že jo? Jak jsi tohle celý spojil? Jedna z věcí, ve kterou já jsem doufal, která to třeba trochu zachrání, je, že Mac by byl head coach, že jo? Ale head coach je Carter, který ve Vitality, že jo, je teďka uh, ten rok, že jo, tam koučoval. A Mac je jenom LEC head manager. Takže Mac byl takhle zvláštně odsunutý na bok. A Pet, který pracoval s Macem že dlouhodobě v medlions jako strategický coach, tak budete teda dělat strategického po Pukárta. To je za mě jako hrozně zvláštní. A další důvod, proč v tohle nevěřím. Uh, jako highlight téhle sestavy. Asi Ať já nevím, jako foton, když měl formu, tak patřil na špičku, pak to hodně upadlo. Mm -hmm. Že tam zase hodně záleží, jak mu to sedne. Karza yeah, yeah, yeah. a heli budou jako prostě dobrá botlane, ale. Highlight hmm. hi de... je, je hi Karzy. že Highlight je za mě Karzy poměrně Ale, Hilly, měl jako naprosto ohavný chvíle v tomhle roce a pak se podívám jako na mid a jungle a to jsem jenom jako, to je zase jako mild, anebo zase jako ještě níž než mild. If. Hlavně jako Douglas, ten jungler by to měl aspoň dát nějak dokupit tuhle sestavu, že? ale Douglas takhle jako hráč si tam jako pinkl tři hry <laughs> Vitality, když to měl jako třeba nějak zachránit za boa ale to samozřejmě jako nešlo jako... nic. Tak teďka on má být v téhle sestavě, kde jsou jako takový jako větší jména, plus Carter jako coach. Nevím, nevím, nefílu to vůbec. To, to máš jasný Carter hater, ale <laughs> jako já jsem vlastně s Douglasem pořád, je to mladý kluk, má prostor, může se zlepšit a určitě tam je nějaká myšlenka zatím, proč Douglas zůstal na druhou stranu. Douglas jsme viděli v LEC minulý rok a Nebylo to, ne, nebylo to špatný, ale nebylo to ani dobrý a to je v pohodě, když tam prostě pošleš kluka na random z nouze, ale není to v pohodě, když je to tvůj starter, takže společně s tím, jak to máš, říká, že tohle není ta sestava, která by typologicky chtěla takového junglera, chtěla by někoho, kdo by to uklidnil, kdo by tam byl zkušenější, tak se mi to nelíbí z té vrchní strany mapy a Nevím, jestli potom trojka, tam možná mám jiný kandidáty, ale je to potom pětka za mě a bohužel se takhle shodneme, no. Jo, uh, a to ještě musím dodat, takovou divnou věc, Já, jako, že, že uh, jak jsou byly, byly různý hlasování na Twitteru a tak dále o hráčích jako Týdlestek a tak dále, tak, že Karzy prostě já nechápu, proč lidi jako obecně ta lolková komunita prostě nevěří, nemá ráda v Karziu, ještě jako v Karziu v té minulé sezóně. Karzi tam, Karzi v jedné z těch úplně nejhlasovanějších anget, jestli tam byly, tam byly čtyři možnosti, první jako ST je hráč, druhá je decent, třetí je struggling player a čtvrtá byla rookie. Tak já ti hlasovala pro já ti, struggling. Já ti, já ti na to řeknu jednu věc, jo. No. Taky byla úplně od stejného uživatele anketa. No kdo je nejlepší hráč v LEC na dané roli yeah, yeah. a vyhrál to čistě, úplně s přehledem, celý tým Karmín Corp. Třeba, že každý z nich měl 60%. Takže, takže oni nadávali, nebo takže... takhle škodili Takže kacimu, je... jen proto, že hrál špa za španělský tým? To, to, to neříkám, říkám, že lidi jsou úplně dementi. Ne, pra, jak, jak se ptám, když mě zajímá to jako důvod? Tyhle popularistické ankety jsou úplně úplně o ničem. Ne, to šir, prostě... Mě, je to mě právě zajímá ta nepopularita Matyáše. Jako... Ne, tak jako to je, to bylo že ně, úplně to, ne, tak to není, to není tím, to není nepopularita, nebo nemusí to být nepopularita, to může být čistě to, že tě jako ten hráč nezajímá, takže o něm tolik nevíš, nepamatuješ ty jeho momenty, tak ho prostě dáš do struggling hráče. Okay. No. si, hm, nevyšla mu sezona struggling hráč, to je hrozně jednoduchý. Okay. Jakoby ono to zní jednoduše, že ty budeš sledovat ten ten sport nebo e-sport a budeš sledovat, co se tam děje a z toho si uděláš názory. Ale tak to nefunguje. Hmm. Tak to nefunguje. Ty lidi to ne, jako si nepamatují. Oni ne, neregistrují to, co se v těch hrách děje a prostě potom přijdou špatný názory. To vidíš úplně ve všech sportech klasicky a tady tohle je nejlepší případ. Prostě Karzy Struggling play Player. Není kolem něho žádný silný narrativ, že jo, mainstreamový, tak asi, asi, nebude mít dobrý performance. Ale, ale Budi... vyhrál vyhrálo, Player v té anketě, aspoň teda, když už já, ale, ale bylo, bylo, to tam hodně takový, jako že. Bylo tam, tam mezi, 42 no. good player, 32 struggling, no. A jo, tak ne, to je tak je š... Ale až potom v tom případě, protože já jsem se na to, to koukal, to š... do dobrý, asi... byl jako heavy na struggling, teda. Já jsem, taky, já jsem si to taky odklikával, říkal jsem si, to je bullshit, to nemá cenu nějak brát v potaz. Hmm. Jo, ale je to jako, je to dvě tránky, to jako k tomu asi, <laughs> to všechno, co bych, to bych k tomu já řekl. A jo, je to... Je to, je to škoda, že, Podřek, že Karze měl za sebou prostě fantastický rok, kdy Zatímco zase v Medlounce jako bylo hodně potíží těch interních, tak on to prostě držel. Hrál super, superově a to jak Karzio známe, jak jsem s ním hrál, tak Karzio je prostě skvělý spoluhráč. Ale bohužel mu asi nezbylo moc jako dalších lákavějších možností, že Je naprosto pochopitelný, že v rámci toho, který týmu poskytne, že jo, to dostatečný zázemí, tak nakonec šel pro ty Vitality. Ale tady se obávám, že se zázraky úplně konat nebudou a já aspoň budu doufat teda ve step pod od Helisanga, já chci dostat víc konzistence od Helisanga, protože to třeba, jak Helisang třeba vypadal úplně za mě v několik, jako dost třeba super, se o finále LEC, tak to pak jako jde do kontrastu s tím, jak třeba hrál úplně jako uhavně nechutně na Worlds a jako na to, jaký Helisang prostě legenda, já chci, aby dokázal najít v tom jako aby si udržel tu svou identitu, ale našel jako nějakou konzistenci, protože to by byla hrozná škoda. Může to být jako silná botline, mm. ale pokud jako hily, to bude půlku her jako smurfit a bude dělat insane věci, jak známe prostě Hillyho, a půlku věcí bude dělat tak úplný kraviny, tak to je úplný konec. Hily musí jako najít nějaký pevný, nějakou pevnou zem a pak jako bych třeba u těch Vitality něco dokázal vidět, ale jestli z hily prostě bude lítat ze strany na stranu, tak Chudá karzi, tam bude asi jenom hezky klikat a to bude si koukat, tak se to kolem mě obortí, no. Hmm. no. já doufám, že to tak nedopadne, no, ale prostě, ještě jsem tady chvilku přemýšlel nějakých anglech, co bych tam našel, ale už jsem tam nic nenašel, takže mě to, mě to mrzí. A omlouvám se teda, no, že Vitality se najdu, zůstanu prostě u dvou titulů G2 Esports, jednoho Fnatic a tým Heretics ve finále. A tam to prostě uzavřu. Pojďme si postavit ten tier list. Pojďme si postavit ten tý teda před jarem. Pardon, já furt říkám jarem, ale to je prostě v síle zvyku. Před, je to zima. Větrem, před zimou. A postavme si ho prostě takže uděláme týry, ale uděláme i pořadí. Já, jako, to, jako, vždycky. jako vždycky. Jako vždycky. Takže G2 mm. Esports na první místo, že jo? Dej nám to tak sdílení. Já vám, tak já nám dám projector, ale omlouvám se, že budu možná trošku blikat zase. A tak to už jsme si zvykli tak to snad zvládnete. Nevím, nevím proč tak děje, ale třeba když jsem točil rozhovor s Reigningem, tak mi to neblikalo, ale tady se bojím, že mi to bude zblikat. No, uvidíme. Tak uh, G2 Esports tedy na to první místo. Pak hmm. bych dal Fnatic a teďka otázka, chceme dávat do SK jako teda reálního Fnatic, jako G2 contendera, já mě věřím, já bych je tam klidně dal, ale tohle je teda, že Ži... pokud by byli v SK, tak prostě říkáme, že reálně jim ten split můžou vzít. A já, si myslím, to, myslím, že klidně jo já bych to asi filoval, jako že by G2 byli ještě o ty víš, kdybych toto uh, měl zhodnotit. Protože si myslím, že v bylo byl zatraceně silný a myslím si, že si zaslouží ten s -tier, ale stejně tak si myslím, že G2 pořád budou o ten krok napřed. Hmm, hmm, jo, jo, je to, tak bych se to asi dala takhle rozdvrcvit. Je to, to těžký, no. Je to pro mě tak, tak na přelomu, ale jo, jako kdyby se přidal G2 tier nahoru. Dobře. <laughs> Fnatic by zvolil <slali> S týru. <laughs> bych bral. Tak, Ale, ne, tak, takhle to taky funguje, jako I guess, že tak jo. Tak já to můžu Záleží, překlad, jak že to počoupne. S A C Ne, S A B, ježiši. A tady prostě bude, nevím. Medlands. Tak. Medlands. tier dolů. <laughs> Medlands tier, no nevím. Z Zas tak zlej bych nebyl. Tak, Uh, další tým, který by se mi tam nahoře líbil, tak by pro mě prostě byli Heretics. Já se tam, my se tam Heretics prostě líbili. Teďka otázka, jestli budeme ten tým chtít posouvat uh, směrem hore uh, k Fnatic, anebo jedáme do Ačka, ale mě by se prostě Heretics líbili pak za Fnatic. To je můj propouzel, můj návrh. Co je to třetí zleva teďka, sakra? To, jsou no, to budou ti Rogue, nebo... Ne. to Giants co? jsou XL. Aha, tak jsou Rogue, jo. Jo. To, jsou Rogue. A to jsou Infinity, jo. Infinite jo. Reality, jo, jo. Jo, to jsou Infinite Reality. Oh. Jo. A jo, my to tady nemáme nějak to. A to je jedno. Uh. XL jsou Giants prostě. Jako určitě, určitě pod určitě, pod, určitě pod tier, pod Fnatic bych dal. A dal bych... Já bych dal Excel z třetí. Bych dal Excel, jo? Hmm. Ty, já, by... já, já, vím, že... Excel já vím, že to je takový... No je to o tom, jestli za prvé, jestli čekáme, že to bude Excelu chvílu trvat, jestli hodnotíme jenom Winter, že jo, ale je to potom hodně Jackies a jestli mám mít nějakou deziluzi, nějakou naději, tak bych ji našel tady. Protože stejně si myslím, že ten rozdíl do Winteru mezi G2 Fnatic a zbytkem pole tam bude, tak bych se nebal tam jako třetí hodit Excel před Heretics. Tak jo, okay. no. mě, by, mě by to sedělo právě, že bych tam měl hezky je... Excel, teda Excel za Heretics. No, Jestli mě přehlasujete. Tak, já bych tě přehlasovala, dal bych to takhle, ale s tím, že souhlasím, že to je těsně a že prostě to, to doufám, že tak bude. No. Jo, já, já, vlastně moje nová zenová forma se ani s váma nebude hádat. To je jenom... crazy, <laughs> no. to je crazy. Já si asi tady možná pro váš komfort přemýšlím, že bych si vypl webku. Uh, tak to udělám asi takhle, tady bude chvilku takhle fialová. To no nevím jestli je komfortnější. <laughs> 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 jako já, já, mě to strašně bliká, myslím, že jestli na to koukáte, jako pro diváky, že to může být trošku jako rušivý trošku, protože mě to znervoznuje, třeba i mě, ale to je jedno, prostě jsem tady, za, jsem za fialovým světlem. Uh, no, na místo páté by se Boj. mě potom asi nejvíc, Rook. tam už to je těžký, ale ano, líbily rouk, přesně tak. A dal bych je do Bčka. Jo, mm, no, je stejně, to mild, je to Bčko. Stejně tam bych, jako v Bčku bych pak pracoval ještě s BDS, s SK sure. Gaming a s Carmine Corp. Ne. Casey, to potřebujeme, ne? Další týr. potřebujeme další týr. Aňo. SK byli, přece bylo mild. Dobrá. SK do... nebudou srouk SK... v týru. SK udělej prosím tě podlažní týr a hodně tam. Dobrá. Po... No a pak tam bude ještě k... kanál dole. No počkej. Pod podlahou. No počkej, takže teda. Bude tam stoka. Takže teda, máme teda Rogue. Ne, ne ne, no, tak, ne, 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 Tak vydrž ale, Rogue, BDS, teda ne hromadně do této týru. Ne, to, to jo, to můžu. No tak to, to je ono, že jo. A pak teda, pak teda C, tak teda mild týmy, což by měly být, tak to by měl být SK, že jo. Ne, ne. Jak SK ne? potřebujou být v D. -čku. Proč, to je blbost, to nedává smysl. Jakože jsou jo, lepší než Vitality. SK budou smet na spodku a KC to a Vitality ale... budou mít setír. Jo takhle, aha. Vy, vy jste a nebo... rád, Já bych Vitality možná dal pod SK. Jakože jako, jako, dáš Vitality jako nejhorší Oj what? No ne, nedám samozřejmě. Nedám Vitality Wait. Jako, <laughs> ale jako Ale jako... Ne, je tím, ne, ne, ne. Jo? Je, tak... SK jsou za mě mild, ale... Pár, me, jako já si prosím. Tím, úplně takhle. Tak chlálen, co se tady děje, pro bo. No dobře, ale, ale, a já vím, ten, se děje. ale je to 8. a místo, mě to je uprdele tyhle dva týmy doslova. Skoro SK, tak prostě mají aspoň hráči, co spolu zůstali a co spolu nějak hrají a třeba prostě to poskládají. Vitality je prostě absolutně jenom mix, co nedává smysl, že jo? Ale lepší hráči. No, ale jako tak uklikaj to, ne? Tak jo, tak klidně, hej ne, mě to je úplně uprdelé, nechápu, později kromozdělí. Já bych dal SK poslední. Hej, proč, to nemůže to je. mít jeden klidný díl? My jsme do měli teďka takový krásný náběr. Drž <laughs> hubu! A co to už ještě? Ty jsi tady rozjel nějaký takes. Ale já jsem prostě... Holy dali, shit. ...vhodnej prostě ty týmy. Holy shit. Ty jsi dal bojateli Dudetýru! d -tíru pod SK, jak hodnej. Já... Však takhle si hodnej a ty týmy, prostě vši, ty dva nejlepší dáš prostě dolů a je to odkleplý, dobrý. Tak, tak líbí se sám to takhle? Já bych dal SK úplně poslední. To si děláš prdel. <laughs> Nedělám si prdel, ale respektuju, že, že, to máte neopak. Ne, já to jako, to je prostě nevím, to není podle mě dobrý take vůbec. SK poslední. My řekni, jako Freskovi je Freskovi prostě, jako nisky musí Freskovi ho, ne? <laughs> je Graga z metě, řekni mě. Odpověď co? mě na jednu takovou otázku. Nevím, to se dneska vyšlo nový lolko, já nevím. <laughs> <laughs> nikdo, nikdo já, to neví. <laughs> pod, podle mě, podle mě, co jsem chtěl říct. Podle mě je to, je to hruza, co hezky mají a nemají prostě za prvé myšlenku a nemají, nemají velký jméno. Medline mají aspoň Eloju. Dobře, dobře, ne, pohodě. Jo. Nebo jako je velký jméno, ale nejde ne, ten hráč, který ho bys chtěl jako toho velkého tahouna. Já to nechám rozhodnout uh, Toma, protože za mě jsou Mad Lines jenom prostě příšerný. Fú, uh, no, když teďka řekl jako Elio tak jako já mám jasný sympatie k jednomu z nich, takže... <laughs> Exakt, <laughs> ale... ještě. Irrelevant hrál dobře celá <laughs> minulý rok. No, Isma nám taky přitáhl je grát do jungle, že jo, takže... <laughs> to je pořád v mý duši. Eh, poslední. Dobře, tak Medlánc poslední. Já zastavu streamování, bych neblikal. Máme tedy G2 na prvním místě, Fnatic na druhým, třetí Heretics, čtvrtý XL, pátý Rogue, šestý BDS, sedmý Karminkorp, Corp, osmý Vitality, devátý SK Gaming a desátý Medlánc. Tak po tohle se teda podepisujeme a jo, uvidíme, jo. jak nám to dopadne ve Vintru. Tohle Dobře to dopadne intrem. jako vždycky. To není před sezónou, před sezónou to nemá smysl, nový lolko, nový týmy, prostě uvidíme po vintru, budeme to dělat vždycky na spíru. No, Děkujeme, abych bych ještě uvidíme. přemýšlel o pošoupnutí BDS jako níž, ale není to nutný. Jako jenom my... do týru nebo za Karmín Corp? No, jako do týru níž, na vrchol to týru pod něma. Oni ale se tam pod nima, mě... a vitality, že? Že to ty, já to prostě udělám. Jo, a tak záleží, jestli jako jste se mnou, že? Ne, to, my o... jsme, proto já proto myslím, že radost. BDS a Rogue jsou úplně stejný tým, actually. Tak to si nemyslím. Mildy. Já souhlasím s Tomem. Já si myslím, že BDS by měly být vnímání pod rouk. Jo, tak jo. Ok. Mm. No to je respectable. Já jenom v tom hypu nebo mild vnímání prostě tomu taky podobně, no. No dobrož. Tohle teda jsou naše typy. Tohle teda jsou naše volby, které máme pro Winter LEC. Dejte nám vidět vaši, vaše volby, váš 1 až 10 list a uh, my si to prohlídneme a nezapomeňte, běží typovačka na rivček.cz, takže tam se zaregistrujte. No a my jdeme teda z tohle tématu a jdeme se jenom podívat na rychlý témata ještě nakonec. Ale musíme, oši, musíme vzít v rychlosti, jinak nám tenhle, tým, jinak nám tenhle podcast nevezme Spotify. Takže, oh rychle. Takže na to myslete. První téma, je Vanguard, který přišel do jako novej anti-cheat, tedy do League of Legends. Má to dvě strany. Za prvé teda je to lepší proti cheatům, za druhé, a to je velká bolest, zmizely třeba ty custom skiny, které šly dávat do lolka. Kde jste mohli hrát za Hvej, co je mobil Huawei, mohli jste hrát za Yasuo, co byl na vozíku, mohli jste hrát za Uh, Zase jsem to hrál. Jo, za Spidermana Actiona, který, že jo, když měl to, lano, tak prostě, lítěl jak Spiderman uh, a tyhle Randy. Dobře nebo špatně? Za mě je to dobře, je to jakýsi technologický vývoj dopředu a líbí se mi, že Riot bojuje proti skriptům takhle. Ty by totiž měly mít teď opravdu smůlu. I přesto, že Vanguard sakuje těžký penis, tak jestli je to mín skriptů, tak je to dobře. A v čem, v čem to sakuje? Já neznám ten kontext to asi. No. Jakože je to jako... program, co běží na té kernelové úrovni systému a často to může mít, může kolidovat s driverama nebo s hardwarem. A, jo, okay. a jsou lidi, kteří třeba nemůžou ani hrát Valorant, protože na to nemají PC. A samozřejmě. Je, je, yes, ta druhá je to... věc je, že je to program, který vidí úplně všechno. Co na tom počítači děláš, takže věříš Riotu, že. Jako i, je to čínský nic spyware, vrát. který ti zpomaluje tu tu možnost hrát louku, je taky prostě výrt, no. Nikdy jsem to nefiloval v tom Valorantu, ale tam to bylo turbo potřeba, tak. Jestli ten problém je tak rozsáhlý, tak za mě dobře. No. Jo, mně přijde, co jsem jako z vlastní zkušenosti, teda v HLU si nemyslím, že skripteři jsou problém. Možná v nižším melu jsou, ptal jsem se lidí a spíš jsem jako dostával ohlasy, že ne, ale jako to byla jenom El? malý množství lidí, kterých jsem se ptal na streamu, takže to není jako úplně jako, nějaký, jako a objektivní to, ale mně přijde, že Vanguard je moc jako silný řešení na problém, který mě nepřijde, že není nějak velký. Já si myslím, že Vanguard je až, až příliš. Myslím si, že by se to dalo řešit nějakým, jako teďka asi byl nějaký antičí systém, ale myslím si, že jako antičí systém, který není jako na té kernelové úrovni, by bohatě stačil. Myslím tak. si, že Lolko nějak trpí na skriptery. Jako já to nena, nemám rád, že to teďka budu rozebírat <laughs> v rámci času. Ale teda já jsem měl představu z toho, co jsem tak četl, že to byl velký problém v High Elu, Že opravdu v posledních době jich bylo hodně. A Riot prostě využívá toho, co mají, takže v tomhle ohledu mě to dává smysl. Já taky, já jo, jsem jo. slyšel to stejně. Řík... Mm -hmm. Tak to je divný. Já jsem měl jako já jsem skriptem myslel, možná ještě víš, třeba jsou. Ale zrovna v tom Hajalu si myslím, že je to vždycky jako ručně banovatelný, že, že tam by to mělo být jako užný, když už se ten skripter prorve do HL a proto jsem spíš to bral tak, že pokud se jich tam hemží hodně jako někde v Silveru v goldu než B, tak tam by to mohl být problém. Ří to asi i boty, jež někdo mi psal, že ve to jako netargetuje boty, mm -hmm. tak nevím, jak to přesně bude v lolku, což by samozřejmě pomáhalo se smurfením a s tím, že by účty na kupování byly dražší, když by nebyly nabotěný. Ale já si myslím, že to spíš přichá, přináší víc negativ než pozitiv, pokud by samozřejmě ten Vanguard byl hodně poladěný a nespůsoboval uh, lidem jako ty problémy s Hardwarem nebo s Driverem, třeba s Vanguardem nemám problém, tak jako fajn, ale pak je tam samozřejmě ta otázka, že si prostě poučíš do počítače program, který vidí úplně všechno, a pro někoho to může být jako no go. Třeba jsou lidi, kteří to ani legálně nemůžou být na počítači, že jo? A nemůžou legálně hrát kvůli třeba jejich práci. To je pravda, zase na druhou stranu bys neměl hrát tolku v práci, že jo? Takže prostě takhle. Prostě... no jako a myslím, i doma, když máš třeba práci, že třeba potřebuješ jako druhý počítač, kde máš no, ne, to, je to pravda. Je, je, to sketchy, je to sketchy, stoprocentně ale já si myslím, že to je dobře, že <laughs> ten systém se třeba vychytá, je to prostě dobře, eee, tady ty zásahy rovnou systémový proti cheatům. Cinematic, novej, do nové sezóny, za mě smíšený pocity, super animace, super zapojení nových čempionů, hrozně se mi líbila Kindred a obecně ten boj Trindamera proti Kindred, kdy kdykoliv Trindamera zemře, znovu boje proti Kindred a oblastně. tak dále, dokola dokola, což mě přijde sick. Ale takový nedotažený ze z druhé strany. Uh, chybí mi tam jakýkoliv příběh, jakákoliv konkluze. Vlastně to bylo takový jako, chceme napravit to zaváhání od minulého roku, takže to uděláme fakt mega hezký, ale vlastně moc nevíme, kam s tím chceme. A moc jsme si s tím tolik zase práce nedali, mimo teda animace. Ale jinak jsem spokojený, jako mně se to hodně líbilo, ale chybilo mi tam, Měl to taky bezduše, se mi to zdálo, nevím, nevím, jaký z toho máte. záleží, záleží, je to docela fajn. Není to, není to moc složitý, Zároveň se můžeš cítit satisfied, že vidíš, co se tam děje. Vidíš ten, ten ten přesah těch příběhů přes tu Kindred a přes ten příběh smrti. To mi přijde fajn. Na druhou stranu. Jsou tam i některé reference, které najdeš právě třeba k tomuhle, když si to uh, několikrát pozastavíš. To se mi líbí. A vizuálně to vypadá hodně pěkně, a myslím si, že to je jednoduše stravitelný. Já jsem byl hodně spokojený. Jakože souhlasím s tím, že to nepřináší nic turbo novýho, ale vypadá to dobře, je to hype. Myslím si, že aj provázanostně to není úplně špatný, na to, že jsou to prostě tři víceméně takhle úryvky. Takže já jsem byl spokojený. Hmm, já jsem to, užil teda mega. Jako já jsem... Uh, ten trailer za mě fantastický a líbí se mi, že to právě nějak nepřekomplikovali, že to jenom udělali takhle jako simple, že jo, je tam samozřejmě, není to jako úplně jako nějak zjednodušený jako do, jak, jako primitivní, ale je to epický, uh, vizuálně hudba skvělý, Kindred Tendamer, jako určitě, určitě Hase i Highlight, ale i jako Morgana, Kale, uh, starý Jozífek, na který teďka bude skin, Aatrox, že jo, topka, jako já jsem, já jsem nadšený. hlavně je to samozřejmě v kontrastu jako s tím minulým rokem, protože se ani nedá nazývat trailerem a jsem rád, že se jako vykoupili, že se jako, že si zlepšili reputaci, protože minulý rok, no, Jo, no. no, to byl blunder, to byl fakt blunder. Uh, tak nám dejte vidět váš názor, další téma z těch rychlovek ještě budou dvě, jedno z těch dvou je, je. LEC tak stále nezná, peč, na kterém se bude hrát, je čtvrtek, ne, pardon, je středa 22.14, LEC startuje za tři dny, a hráči stále neví, jak se bude hrát. A jasně, jedinou možností se zdá, že by měl být peč 14.1, ale ten peč prošel různými změnami taky. A teď jsou zprávy, že na arku a live peči, tak prostě jsou rozdíly mezi těmi peči, jsou tam různé věci, které jinak fungují, změny v itemech. A teď, doteď vlastně se neví, kde se bude hrát, což je docela šokující. A vlastně se to neví, jako už dlouho se to řeší, že, jo? že hráči neví, na čem teda budou hrát a jak to dopadne. Je to tak, je to na kokot. Hmm, jo, je to, je to hrozně, až musí zmínit v rámci jako těch změn, těch pečů. Tak nevím, jestli jste jako četli ty patch notes na tu novou sezónu a to byla jako nejhorší experience, kterou já jsem kdy měl. Tolik překlepů, tolik chyb, tolik jako papasy, který tam byly napsaný, nebyly vysvětlený, jak to je. Aha, Hrozně, hrozně to jako rozhodilo, takže bylo to, bylo to nebylo to vůbec přehledný. A tohle je jenom další asi ukázka toho, že podle mě Riot se v těch změnách tolik zamotalo, že ani neví, co teda chce dát do toho lecka, co je na liveu. A jako měl by si v tom asi udělat pořádek, no. hmm. OK, tak to jsem si ani nevšiml, že je bordel. A poslední téma, bylo to v Rifleši, ale ještě se o tom můžeme v rychlosti pobavit, tak je, jsou nebo jsou změny v LCS, které jsou za mě dost atraktivní, protože Marx tak zaprvé uvedl, že se vždycky bude hrát na live patchi, což je teda hodně unikátní. Na si major soutěží, za mě to je super. Takže LCS bude vlastně tou nejrychlejší ligu, kde budou změny, takže vlastně bude moc diktovat metu v některých ohledech, pokud na to američtí hráči a si přijdou, což je <laughs> <laughs> Takže to je insane představa, za prvé. Za druhé budou predikorit drafty, aby se zkrátil čas mezi zápasy, ale to je jedno, to nějak tu hru nebo koukoliv prostě nějak moc nezajímá, prostě ty drafty budou mé nadraftěný v practice roomkách. E, taky jsou zase časy vysílání o víkendu, docela dobrých časek, takže to je super. A taky, co je ještě docela zajímavý, je ten nový herní systém, a to je, že jenom 8 týmů, 6 postupuje do playoff, 2 do lose z bracketu, takže to je takovej e, EMEA Masters Major Region systém akorát 8 týmů místo 10. Takže hodně týmů postupuje do play-off. Já, já vidím hodně pozitivně uh, tu atraktivitu toho produktu, že to bude o víkendu, že to bude rychlejší a svížnější. Četl jsem, že by se ty časy mezi hrama měly snížit zhruba na půlku, což mě hmm. přijde Což mě přijde mega dobrý, což je suprový i pro Evropu, ale i pro fanoušky Ameriky. Myslím si, že jsou to správní kroky. Jo, je to, je to nice, především to zpomalí to krvácení, o kterým se tady dlouho, dlouho bavíme, co se týká LCS a přitáhne to snad nějaké nové fanoušky, uh, jsou tam nějaký zajímavý sestavy, které já budu sledovat, to se ne tak moc sestavně baví, ale ty změny formátu a celkové té sledovatelnosti určitě pomůžou, no, takže Mark Z do toho vletělo ve velký, líbí se mě, že všechno tak bylo ve veřejně, hezky oznámený, že o tom prostě vydali to videjko a jsou takhle transparentní, to hodně potřebujeme další fanoušci, protože ti se hodně zanedbávali. Věci se měnily, i když oni nevěděli proč, nebo nerozuměli proč, ale tohle je prostě za sériod komunikuje s tou fanbase a o tom to je. Jo. Za mě mega hlavně ten live patch, těším se na to a uvidím, jak moc to pomůže. No, čas se nám naplnil, už jsme hodně na hraně toho, co nám ještě bude ochotný vzít Spotify, ale pořád tam jsme. Vy už doufám, nemáte kluci nic dalšího. Maximálně to můžete v pár větičkách nahodit, jenom jestli chcete, jestli ne. Tak tohle bylo všechno z dnešního dílu, z dílu LEC. Připomínám typovačku na ryvček.cz. Jsme moc rádi, že jste koukali, že jste s námi v tomhle roce a že vás to baví. Budeme rádi za jakýkoliv komentáře, budeme rádi za odběr na našem kanálu, like na tomto videu a uvidíme se zase příště. Do té doby se mějte krásně a se vám daří.